Nazdar lidi, já jsem Jedle. Verča, čau. Dneska budeme hrát Mansions of Madness druhou edici, která brzo vyjde česky. A konkrétně budeme hrát scénář Únik z Innsmouthu. Innsmouth zahalil stín. Při vyšetřování podivných událostí v tomto přímořském městečku jste se stali trnem v oku mocného nepřítele. Dokážete přežít noc, odhalit pravdu a co je nejdůležitější, uniknout živí? Vaše kroky z autobusu v malém městečku Innsmouth v Massachusetts doprovázel podivný pocit v celém těle. Kamkoliv se vydáte, všude cítíte pohledy vodnatých očí místních obyvatel, které vám bez jediného mrknutí probodávají záda. V každé zadní uličce, na každém rohu se setkáváte s přítomností skloněných bledých usedlíků, kteří vás z dálky pozorují. Toto přímořské město jste navštívili na přání vašeho společného přítele profesora Harrise, který vás požádal o získání informací o rodokmenu rodiny Marshových. Nicméně již po několika hodinovém obcházení ulic v Innsmouthu je vaším největším přáním nechat toto podivínské místo a jeho obyvatele daleko za svými zády. Po prověření autobusových i vlakových spojů udiveně zjišťujete, že žádný z nich nefunguje. Se smrákání vám konečně došla ta děsivá skutečnost. Zůstali jste v Innsmouthu uvězněni. Pronajímáte si proto pod falešným jménem hotelový pokoj s cílem nějak zde přečkat až do rána. Po zamknutí pokojových dveří na dva západy se konečně cítíte v bezpečí před dotěrnými pohledy ostatních. Nebo jste o tom alespoň přesvědčeni. Jako vyšetřovatelé jsme si vybrali Agátu, parapsycholožku a Ritu. Já jsem snědá Rita Young atletka. Sportovkyně, přesně tak. A aplikace nám teda náhodně předělala nějaký začáteční předměty, takže Rita má u sebe lopatu, starou lampu, svěcenou vodu, já mám hodinky, kouzlo, chřadnutí a starý deník, tak tady si můžu, tam si píšem svoje poznámky, jak jsme daleko v našem vyšetřování a potřebujeme taky nějaký bandáže. Mm-hmm. Každopádně jsme přišli do toho hotelu. Hotel, který jste si vyhlídli, je obyčejná zablešená díra v boční uličce na dohled od pobřeží. Umístěte ulici dle pokynu hry. Tak. Ulice, na které se hotel nachází, se po chvíli klikatí do kopce směrem k centru města. Umístěte žeton. Ulice poté pokračuje na východ okolo výkladů. Umístěte žeton zajímavost. A na západ se ulice zužuje a mění až na malou zadní uličku pokračující podél hotelu. Mm-hmm. Tak, tady máme hotel. Malou chodbou hotel doplňuje tlumené světlo. V hotelu zjišťujete, že celou jeho nabídku tvoří pouze dva pokoje. Tady máme nějaké dveře. A tady jsou, tady jakoby tyhle ty dveře tu nejsou, tam se dá stěna. Schodby vedou další troje dveře, jedny ústí do boční uličky a na zbývajících dvou jsou starou barvou nakreslená čísla 1 a 2. Při pohledu na klíč od pokoje zjišťujete, že je na něm vyraženo číslo 1. To je náš pokojíček, tady nepotřebujeme to, nebo jo? Jo, nevím, pardon, ne. Zatím ještě ne? Tak, my teda přijdeme tady do našeho pokoje. Já přiběhnu. Ty přijdeš. Postupně se nacpete všichni do pokoje a zjišťujete, že veškeré jeho vybavení tvoří osamocená postel s opotřebovaným povlečením a knihovna, ve které leží dvě zažloutlé knihy. Abyste se zpamatovali z úleku, následující chvíli nervózně budete přešlapovat napříč malým pokojem. Blablabla. Tak, teď tady máme. Měsíční svit proniká špinavým oknem a osvětluje vylidněný přístav. Yep. Tady se můžeme podívat na měsíček. Tady máme. Když se po chvíli trochu uklidníte, začnete si znovu procházet všechny dosavadní informace, které se vám podařilo o rodině Marshových shromáždit. Vyšetřovatel se starým deníkem si může prohlédnout zajištěné důkazy za použití aplikace. Takže když budu chtít, tak se můžu přečíst. Co jsme zjistili o Marshových? Nic. OK. Ale z čisté jasna všichni poskočí, když někdo zvenčí vezme za kliku a začne s ní lamcovat. Někdo se pokouší otevřít vaše zamčené dveře. Umístěte žeton. Mám. Tak. A ještě tady máme tady ty poslední dveře.
Oči vám tikají po pokoji, ale jediné, co vás v dané situaci zaujímají, jsou pouze dřevěné dveře vedoucí do zadní chodby a hotelové koupelny. A můžeme hrát. Fáze vyšetřovatelů začíná. Tak. Boh, boh, boh. Někdo nám klepe na dveře. Já jdu zjistit, kdo to je. Jdeš zjistit, kdo to je? Takže Rita se jde podívat, co tady má. Opatrně přikládáte ucho ke dveřím, na druhé straně je jasně slyšet sípavý dech někoho, kdo se pokouší odemknout zámek. A teď máš možnost zeptat se, kdo je tam, rychle vykopnout dveře, anebo dveře zabarikádovat. Ne, tak dveře rovnou vykopnu. Ok, vykopneš dveře. Teda možná. Rozbíháš se proti dveřím a ramenem je vyrážíš. Hmm. Otestuj sílu. Síla 5. Takže má sílu 5, takže hází 5 kostkama, potřebuje úspěchy. Což ho dělá 3. Bum, bum, bum. Tak jestli pak se mi podařilo vykopnout dveře, od kterých mám samozřejmě klíče, že jo? Dveře se vytrhnou z pantu a srazí osobu stojící za nimi. Ta po nárazu zavrávorá. Jakmile pohyb na chvíli ustane, podle bledé kůže a velkých nemrkajících očí poznáte, že se jedná o jednoho z místních. Odhoďte dveře. A máme tady jednoho hybrida. Nevyspytatelného. Nevyspytatelného hybrida. Milu tady dám překlad. Dobrý den. Tak. Místní si položí ruku na tvář a je vidět, jak mu z nosu a čela začíná téct krev. Hybrid nevyspytatelný utrpí zranění ve výši výsledku hodu. To jsou 3. Jo. Yes. A ještě má další 3 životy. Jo. A můžeš tam k němu přiskočit. Mhm. Přiskakuju. Ups. Tak. A co chceš ty, hybride nevyspytatelný? Jdeš ho zabít? Jo. Okay. Já se ho na nic ptát nebudu. A útočíš? Ano. Útočím. Jak? Heavy weapon. Těžkou zbraní, ale můžeš bez zbraně. Nejdřív zkusím lopatou. Takže zautočit těžkou zbraní. Útokem na kolena se chcete pokusit nepřítele znehybnit. Takže házíš na sílu, potřebuješ aspoň jeden úspěch. Na kolena. Na kolena je 4 wow. Úspěchy. OK. Pokud uspějete, naprosto přesným zásahem se vám podaří s hlasitým prásknutím mesuru zasáhnout. Kdo docela sedí na tu lopatu. A ta utrpí zranění ve výši síly zbraně plus výsledek vašeho hodu. No tak to je prostě úplně strašně moc. 5. Takže mega tuhej. Jsem ho úderem do kolene zabila. Útočník se sesune k zemi. Doufám. Při pohledu na jeho tělo si povšimnete podivného předmětu, který svírá ve svých blanitých prstech. Umístěte unikátní předmět Sigil Kultu do oblasti s hybridem nevyspytatelného. Oh my god. Tady tady leží. Já jdu najít Sigil Kultu. Nevyspytatelně na zemi. Tady máme. Tady po něm zůstal Sigil Kultu. A co můžu dělat já? Můžeš jít sebrat sigil kultu. Můžu sebrat sigil kultu. A nebo to seberu já ty lidi prozkoumávat. Že bych se šel podívat se v druhém pokojíčku? Jo. Nebo v koupelně. Nebo v koupelně? No tak jo, tak se budu podívat co je v koupelně. Druhé dveře z vašeho pokoje vedou do zadní chodby v hotelu a společné koupelny. Otevřít? Zkoumat. Za vaším hotelovým pokojem nacházíte stísněnou chodbičku vedoucí ke společné koupelně pro všechny hotelové hosty. Umístěte koupelnu. Hledám koupelnu. Voilà. Pokračovat. V rohu chodby vidíte stolek. Takže tam dáme... Tazníček. Kde to ne? Takže tady je stolek, jo? Jo. Vlastně, jo, blbě. Tohle. Jo. Tady dveře. Opotřebené dveře vedou do společné hotelové koupelny. A na jich naproti koupelně vidíte bytelné dveře s nápisem obchod. Obchod. Let's go shopping. No jo, jsme dvě baby, musíme jít shopovat. Máte možnost přesunout se o jednu oblast. Já jdu tady a podívám se, co je tady na tom stolku. Takže ty koukáš pod lampu. Tohle, no. V rohu chodby vidíte stolek. Zběžně procházíte obsah zásuvek a díváte se po čemkoliv zajímavém. Hoď si knížku.
Mám 5. Hodil jsem 4. 4 úspěchy. To by mohlo být. V jedné ze zásuvek najdete kus starého papíru. Zvláštní nápisy na papíře jsou zajímavé až dost. Získáváte kouzlo jedovatý mrak. A odhoďte. Jedovatý mrak. You can attack monster. Šuplíku si našel jedovatý mrak. OK. Prosím. Poison mist. Takže to je vše? To je asi konec našeho. To je docela pěkný kouzlíčko. Takže hotovo, fáze mídů. Tady to máme anglicky. Aha. Jo, všichni slyšíme, jak nám tluče srdce, ale nemáme žádný další efekt. Tady to ještě nepřeložený. Mm-hmm. Zatím ta apka je taková jako v beta verzi. Tak co, ty se bereš sigil kultu? No, já se beru sigil kultu. Jestli se dobře pamatuju, tak ty tady můžeš projít jenom, že potřebuješ to heslo. Jo. No, tak ty se můžeš jít tamhle projít do koupelny, anebo... Já můžu záchodit, no. Tak on začít záchodem? Nebo chceš nejdřív jít sem? Možná půjdu sem, kdyby tam něco na mě vybaflo, mohl bys mi to třeba pomoct zabít. Ale ty zase nic neuděláš, ty jenom teď se bereš a dojdeš sem ke mně, že? Jo, ok, celý, jo. Tak v tom případě si hledej na záchodě, co chceš. Tak otevírám tady dvířka na záchod. Mm-hmm. Opotřebené dveře vedou do společné hotelové koupelny. Po otevření dveří před sebou vidíte zašlou koupelnu. A po rozhlédnutí po špinavé koupelně spatříte záchod a na něm noviny s pokroucenými stránkami vlhkem. Někdo si tam četl na hajzlu. Jedna z velkých dlaždic u protější stěny vypadá, že se dá otevřít na druhou stranu. Yes. A můžu jít dovnitř. Jo, můžeš jít dovnitř. Tak jo, tak já si přečtu tady záchod. Mhm. Co pak nám píšou v novinách? Na vodní nádržce pro záchod vidíte výtisk Innsmouthského občasníku. Podle hlavičky je starý přes 10 let. Prohledat? Yes. Opatrně prolistujete jeho stránkami, hoď si očičkou. 4. 2. Na stránce 8 najdete krátký odstavec věnovaný rodině Marshallových a jejich nedadálému zbohatnutí. Dostaneš jeden unikátní předmět, nepřímý důkaz a jednu stopu, kterou ti nedám, protože ji máš na svý hromadce. Žeton si odhodil. A to jsou moje akce. To je vše. A já jdu... Nejdřív možná seber sigil kultu. Sorry, nejdřív si seberu. Tady tu zajímavou věc. A frčím do obchodu. Tak, to je vše. Jak Verče má speciální schopnost, že vám může ujít až 3 políčka. Normálně se dají ujít jenom 2. Mm-hmm. A Verče ujde 3. Já mám teda to, že po to, co provedu hororček, ale když se mám lekat nějaký příšery, tak pak si vždycky vemu stopu. Takže to je docela fajn. Tak bych koupil docela zastopovaný. Tak, ukončit fáze vyšetřovatelů. Fáze mítů. Z nenadání se zjeví houf netopírů zastínující slunce. Tato událost mítu má dopad na vyšetřovatele, který se nachází venku. Nikdo. Tak, a přichází... Zaslechnete zvuk blížících se hlasů. Před hotelem se začíná shromažďovat menší dav místní chátry. Každou chvilku někdo z lidí vykřikne směrem k hotelu nějaké nesrozumitelné slovo. Něco vám říká, že jsou tu kvůli vám. Pamatujete, že tam zajímavost? Tady tuhle tu. Pam. A dejme tam chátru. Pam. Díváte se na chátru z Innsmouthu. Toto kolo ještě nemají žádnou akci. Před budovou se začíná zvukovat čím dál více obyvatel města. Souboj s tolika s protivníky je nesmírně obtížný. Nejvyšší šanci na úspěch budete mít, pokud se jim vyhnete. Dobrý vědět. Jednotlivý vyšetřovatel se hodí na strach. Nikdo nehází na strach. A jenom pro zajímavost...
Ne, později. Ukončit. Fáze vyšetřovatelů, pro zajímavost. Chátra z Innsmouthu má 60 životů. Yikes. Takže asi tak. Napadá tady ta. Tak tu nezvládnem ani s dynamitem. Jo, já se tady můžu vlastně podívat jenom na tu, na ten starý deník. Očima přejedete po všech důkazech, které se vám podařilo dát proti rodině Marshallových dohromady. Pokud chcete, můžete z nich sestavit celý obraz a zjistit, zda máte dost informací k potvrzení vašich podezření. S dostatkem důkazů můžete záhadu vyřešit i přímo tady na místě. I přímo tady na záchodě. I přímo na záchodě. Zatím asi jsme jako našli jeden nějaký nepřímý důkaz, takže asi nic moc, ale tak. Beru, jdeš do dveří, jdem na to. Čuk. Zkoušíte vzít zakliku, ale je zavřeno a dveře jsou zamčené. Po chvíli se z druhé strany ozve hlas. Hesla? Pokud máte unikátní předmět sigil kultu, můžete heslo vyčíst z něj. Čteš. Sigil neustále převracíte v ruce, až konečně na jeho spodní straně rozeznáte nápis Dagon. Nalezené slovo tiše hlesnete do dveří. Dagon. Tiše. Dagon. Dagon. Nalezené slovo tiše hlesnete do dveří a po chvíli vám odpoví cvaknutí západky. Vezměte si jednu stopu. Danke schön. Tak, otevírají se dveře. A máme tady krám, což je tohle, ano. Mm-hmm. Tak. Zadní část obchodu je zcela zavolena krabicemi a hrampádím. Blablabla. Jasně. Odhoďte všechny žetony. Tohle to můžeme dát pryč. Postava, která vám otevřela dveře, udělá krok dopředu a přivítává se slovy vítejte. Umístíte žeton osoba. Výborně, máme osobu. Tak. Za pultem leží staré rádio, ze kterého je slyšet jen statický šum. Umístěte žeton interakce podle pokynů hry. Takže máme tady vykřičníček, můžeme si zavolat rádiem. Mezi veteší vás zaujme krabice na pultu, umístěte žeton prohledat. Na stěně za pultem si povšimnete hasícího přístroje. Hasičáček. Bude hořet. Fire extinguisher. Tady. Tak. A ve zdobené skleněné vitríně v rohu místnosti vidíte prazvláštní sošku. Umístěte žeton prohledat. A tady mám. No. Tak. Ještě něco? Jo. Vedle dveří stojí malá, ale bytelná police. Pokud by bylo potřeba, můžete ji použít k zabarikádování obchodu. Obchodu. Umístěte žeton barikáda. Sem. A tady zase máme očíčko, že se můžeme podívat, co je za rohem. A máte možnost posunout se o jednu oblast dovnitř. Ty jsi ještě nehrál? Ne. Dobrý den, co tady máte pěkného? Tak můžeš si zavolat rádiem, po případě můžeš tady pokecat tady s touhletou věcí. Po případě na ně hnedka zautočit, na toho. Já půjdu vypnout to rádio, protože šum rádia mě teda fakt jako irituje. OK. Takže krmíš do rádia. Jo. V rádiu je chvíli slyšet ten statický šum a poté zaznamenáte něčí hlas. Tady je kapitán lodi Chippera. Momentálně kotvím v zálivu u Innsmouth. Je tam někdo? A můžeš se zeptat, můžete nás vyzvednout, anebo odkud jste? Anebo se na to vykašlat? No vzhledem k tomu, že cílem této hry je o tam tak zdrhnout, tak bych se jako zeptala, jestli nás může vyzvednout. Můžete nás vyzvednout. Cravene, jste to vy? Kapitán musel očekávat na druhé straně někoho jiného. Podrobně jste popsali vaši situaci. Nevím, jestli chci uprostřed noci nabrat na palubu neznámé cestující. Jak mám vědět, že vám můžu věřit? Máš si otestovat influence, a což jsou ty ručičky. Což máš dost slabý. To mám dost slabý teda. Tak uvidíme. Mám tu nějaký stopy, když tak. Lupy. Hazi. Jeden úspěch. To druhý nemůžu si předat. To bych tam musela mít tu. Mrzí mě to, ale nemám ve zvyku nabírat náhodné cestující z Innsmouthu. Nevadí. Ale ženě konečně dochází, že nejste členy řádu a bere do ruky dlouhou dýku. Odhoďte tento žeton osoba a umístěte žeton kultista. Místo ní. No tak. To jsem nechtěla. Tak tady máme kultistu.
Tak, hej. Tak já ti mám jako jít zachránit zadek teďka, jo? Ne, možná běž pokecat s Radiem. Třeba budeš mít větší influence. To nemůžu, protože to už je tady nepříkal, že bych se musel nejdřív vyhnout. Ale... Máš pěkný kouzlíčka, pojď je prubnout. No, tak já tady zkusím. Tak já dojdu sem, nazdar. A zaútočím na kultistů kouzlem. Mm-hmm. Poison mist, jedovatý mrak. Útok, zaútočit kouzlem. Kouzlem. Při sestavování zaříkávadla vám rukou začala probíjet statická energie. Hlavička 2. Jakože musím hodit dva úspěchy, jo? To se úplně nepovedlo, ale já budu hodit jednu stopu a mám dva úspěchy. Dobře. Pokud uspějete, dokážete tuto sílu usměrnit a vyslat ji na protivníka. Nestura utrpí zranění ve výši síly kouzla. To je celý? Jo, nakonec tu s kouzlem otočte. Takže mu dávám 3 zranění. Dobře, 3 zranění a má 6 efekt životů. Efekt kouzla. Jo, kašlu. A dusím se, protože ztrácím kontrolu nad tou magií. You and each other, jestli jde space. Jo. Jo, všichni otrpíme jedno zranění, protože jsem tam prostě zaprděl moc. Monstrum utrpí ještě jedno zranění a každé další monstrum ve místě, ale Jason Space Upper 2, to je slušný, jo. Tak mu přidáme ještě jedno. Dobře. A je přidáme. To face down, takže jenom takhle. A jedno, jo? Mhm. Dobře, dík. Ty jsi mu přidala to jedno, jo? Jo. Kolik má životů? 6 a teď má 4. Takže ještě 2 zbývají. Jo. OK. Tak já tady odhodím Poison Mist a vemu si jinej. Mm-hmm. A to je asi tak všechno. Takže to je konec kola. Mm-hmm. Takže to máme konec. Někde nad vámi někdo vyhodil odpadky z okna. Tato událost mýtu má dopad na vyšetřovatele v západní uličce. Co má teda dopad? Tam nikdo není. No a dál? Žádný efekt. Dav rozlícených místních obyvatel se vzdálí z ohledu. Tak se jdou pryč. Kultista se přesouvá až po dvě oblasti, co s největším počtem vyšetřovatelů, poté zaútočí na každého vyšetřovatele ve své oblasti. Nestura útočí. Ajaj. Kultista divoce máchá svojí holí. Sice bez správné techniky, za to s velkým odhodláním. Vezměte si 2 karty zranění umístěné lícem dolů. Lze předejít úspěšným hodem na obratnost. Uh-huh. To máš 4, tak házej. 1 by dostala jeden, nebo můžeš utratit stopu? Utratím stopu. Takže utrácíš stopu a nebereš si nic. Uh-huh. A já hážu 3 kostkama. A hodil jsem a... No, já jsem jako málo životnej, tak taky neberu nic. Uh-huh. Tak, jednotlivý vyšetřovatelé se děsí, takže prvé zhod na strach u kultisty. Kultista udeří okovanou holí do země, která se pod úderem rozevře. Z pukliny vylétne veliké oko, které vás začne upřeně sledovat. Vezměte si 1 kartu strachu, lze předejít úspěšným hodem na hlavičku. Poté otečte 1 kartu strachu lícem nahoru. Já mám hlavičku 4. Já taky. Jeden úspěch stačí. Bezva. A já jsem taky v pohodě a beru si stopu, protože... My se žádného oka nebojíme. Přesně, nebojíme se žádného oka, který na nás čumí. Já se beru stopu, protože jsem jasně. Tady udělal strach. Mm-hmm. Mám pro strach uděláno. A můžem ho dorazit. Tak co, vedu, dáš mu po papuli? Dám mu po papuli. Mám ho vzít zase lopatou, anebo... Nebo lopatou. Pěstičkou, tak lopatou. Doufám, zaútočit lopatou. Bude na sílu. Zatímco se na vás nepřítel sápe, máchnete zbraní od spodu nahoru v úzkém oblouku. Otestuj sílu. Potřebuješ 2 úspěchy. Tak, úzký oblouku, pojď mi. 3. 3. Pokud uspějete, zbraň zasáhne s odporným zapraskáním útočníka do hrudníku a nestvůra utrpí zranění výsledku vašeho hodu. 3. Plus 1. Ne.
Prostě jenom tři. Jo. Ale to stačí výzdet. Majitelka obchodu bezvládně leží na zemi a dýka, se kterou, kterou celou dobu svírala, teď leží opodál. Umístěte běžný předmět rituální dýka. Jo, rituální dýka, to je dobrá. To pak hážu víc kostek při kouzlení. Tak si ji vemeš, jo. Ok. Rituální dyk. Tak to nevím, která z nás si vezme rituální dyk. Já si podívám o rituální dyk. Vem si rituální dyk. Jsem si říkala, že máme tam jenom jednu postel, to bude noc. Rituální dyku. Tak, to znamená, že tady to je mrtvé a ty máš ještě jednu akcione. Mám si vzít asi čak. Nebo já bych mohla třeba prohledávat. No já, víš co, já tady seberu všechno. Takhle. No právě, tak já jdu prohledávat tady, že jo. Nemůžu už se hýbat do vedlejší místnosti. Nemůžeš. Tak prohledávám tady. Prohledáváš. V krámě, krávici? V krámech. Na pultu leží dřevěná krabička s posudnými destičkami na stěnách. O, prohled... tak to asi nedám. Prohledat? Po chvíli přemýšlení berete krabičku sebou. Možná, když se vám podaří hlavolom vyřešit, krabička se otevře. Vezměte si unikátní předmět. Tady, puzzle box. Skřínka s hlavolamem. Toto je, odhoďte tento žetonek. Já na hlavolami fakt nejsem. Nemůžu ji zahodit na zem? Tak já tady provedu akci, která se jmenuje výměna nebo z takového. Která spočívá v tom, že za prvý seberu všechny kartičky, které jsou tady na zemi. A my si ještě mezi sobou můžeme vyměnit. Aha, tak já ti asi dám můj puzzle box, protože já určitě nejsem moc dobře, dobrá na nějaký puzzle box. A chceš hasičák, je to taky jako tak těžká zbraň, má útok 2. A když tady ti začne hořet, tak se aspoň můžeš uhasit. Když mi začne hořet moje olejová lampička, do které musím neustále cibět, to asi zní docela dobře. Přesně tak. Tak to jsme si zašopovali. To jsme si zašopovali. A já mám teda influencer jenom 3, no, abych mohl ukecat toho týpka. Zkus. Tak uvidíme. Vemte nás pryč, tady je to i když rádio utichlo, doufáte, že vás kapitán pořád ještě poslouchá. Jste naše jediná naděje. Takže hážu. Tři kostky. Hele, to se úplně nepovedlo. Takže bohužel. Mrzí mě to, ale ne. My tady zhrýme. asi tady schoříme. Aj. Potvrdit, konec fáze mýtu. Agatha Crane. Jako ve snu prochází dokonalým světem, ve které ale žádné jídlo nechutná, jak by mělo. Agatha Crane si vezme dvě karty strachu umístěné lícem. What? Jen tak? Jako prostě dobře. Jen tak se ti jako něco nezdá. Jen tak se prostě jen tak trošku zešílím. V pohodě. Jednotliví vyšetřovatelé si hodí na strach, ani prd. Ukončit fázi, potvrdit. Tak. Co teď? No jako musíme ukecat toho týpka. No. No jak já to zkusím ještě jednou. Zkus. Jste naše jediná naděje. Neodcházejte. Hop. Tak, takhle. Hodíme jednu stopu a máme dva úspěchy. Výborně. Měl jsem za úkol vyzvednout agenta Cravena. Dobrá, vyzvednu vás, ale nejdříve musíte vy najít Cravena a přivést ho sem. Po krátké odmlce pokračuje. V téhle mlze nic nevidím. Rozsvítíte lucernu, až budete na přístavišti, ať vím, kde vás najdu. Až budete připraveni, zazvoňte na signální zvon. Puňk. Ty bys mohla jít zapálit to světlo, ne? Nahoru. Nesfoukne ho někdo? Těžko až říct. Bude foukat listí. Já jdu sem. Podívám se tady na ulici. Ulička vedoucí z ulice se vede okolo budovy. Odhálit. Tak, máme tady... Co tam máme? Uličku 1? Zadní ulička a kout zadní uličky 1. A ulička 1. Takže kout 1 je tohle. A ulička 1 je tohle, jo. To se mi nějak nezdá, tady je něco kulatýho. To je světlo tohle, to jo, je světlo. Ne, jo, je to ten sud tady. Dobrý. Díváte se do potemnělé zadní uličky na východ od budovy. V jednom místě vidíte na sebe naskládané bedny. Bedny.
Ze dveří vedoucích do vedlejšího bloku se dívá hlava nějaké postavy. Tady. A další dveře vedou do věže, činící vysoko nad ostatní budovy. Jasně. A tam, pokud půjdete na druhou stranu zadní uličky, dostanete se k přístavišti. Mhm. To je vše. To je vše. No a to byly moje akce. Já jsem zavolal a přišel jsem ven. Jasně. Takže teďka ty. Takže... No, ty máš kolik? Myslím, ty můžeš jít raz, dva, tři, raz, dva, tři, jo. Takže, ale jo, tak nebo můžeš jít. Raz, dva, tady se podívat a vylíst tady. Vylíst oknem, nebo dlaždicí. A si myslím, že skoro je výhodnější tudy, no. Nevím. Jo? Ale. A když aspoň si tím otevřem ten tajný průchod, no. Co tam je? Třeba tam není. No. Myslím, že jako je, no. Dobře. A tím tajným průchodem na nás někdo může taky? Vlastně, no. A tak on aspoň něčeho se, když můžeme pak obcházet tady ten dav těch psychopatů, no. Mhm. Já bych šla tudy, tudy si myslím, že to bude... Běž, kudy chceš? Běžím! Raz, dva... Takže koukáš na záchodě, dlaždice ústně nevypadá, jako by šlo odsunout na stranu proskoumat. A je tomu tak, skutečně podařilo se vám ji odsunout, odhojte tento žeton proskoumat, umyslíte žeton tajná chodba dle pokynů. Punk. A máme tady. Pláž se rozpíná po celé délce hotelu mezi dvěma voly a hladký písečný povrch narušuje pouze opuštěná chatrč. Mm-hmm. Umístěte pláž. Musím najít pláž. Jdu se vykoupat. To vypadá jako pláž. I s domkem. I s domkem. Je to tak? Jo, je to tak. Se v domku. Na pláži leží starý člun, umístěte na něj žeton. Vevnitř je samozřejmě taky průchod. Vypadá to, že se dá stěnou projít až do budovy za chatrčí. Tady je nákorba z druhé strany. A tady je... To je ta skřínka, nebo co tam je? No, je to taková probouraná zeď, to vypadá. Jo. Tohle, no. Mm-hmm. A tady máš očičko. Mhm. Pokračovat. Jo, tady jsou ještě nějaké dveře. Dveře pokračují od pláže, vedou do místnosti za hotelem. Mhm. A očičko na druhé straně. Mhm. To je všechno. Jo. A to je vlastně vše. Jo. No. Já jsem šla teda dva pohyby, měla bych mít ještě jednu akci, ne? Tak už jo, ty máš ještě jeden pohyb, tak to bys byl ten pohyb, no. Od minula, takže to můžeš projít jako dovnitř, no. Projdu. Bezva. Tak. Stres spojený s vyšetřováním přesahuje vše, co je schopen běžný člověk snášet. Tato událost mýtu má dopad na vyšetřovatele s nejnižší willpower, hlavičkou, čtíří. Mám taky čtíří, takže si můžeme vybrat. Vemu to já na sebe. Já jsem parapsycholog. Co se mi děje? Nedokážete se soustředit na jednu věc a začíná vás ovládat maniakální deprese. Oh, tak to jsem si vydal hodně blbě. Oj. Pokud uspějete, pokud hří se vám bylo, tak já mu hážu dvěma kostkama na sílu. Já potřebuji dva úspěchy. Co už se mi nepovedlo. Pokud neuspějete, prudký šílený smích vám začne křešovitě kroutit tělem, protože víte jedno zranění a stáváte se zadržení. Jo, to je skvělý. Takže nemůžeš používat stopy, jo, nebo co to je? Ne, to je tady ten restraint, zadržení, že se nemůžu hejbat. No tak to teda. Což je pěkně napadla jíc, no. Směješ, až se nemůžeš hejbat. You cannot move, no to je. No, je to na jedno kolo? Na jedno kolo, no. A do toho mám zranění. Lasting injury. No effect, keep this card face up. Prostě jsem se bouchnul a bolí to. To mě mrzí. To jsi měla mít radši ty, jo. Jednotliví vyšetřovatelé si hodí na strach. Nemůžeš se vyléčit třeba? Můžu. Já mám tady ty bandáže. Ale stejně se nemůžeš hejbat, tak se vyleč. Tak. Hodíme si na strach. Na strach. Nikdo tu nevidím. Ukončit fáze mítou. Mm. Ano. Já možná tady zkusím vyšetřit, nebo vyřešit ten puzzle box, jo, když se nemůžu hejbat. A vyleč se.
Ale to je zbytečný, protože ta bandáž léčí dvě karty face down a já mám jednu nahoru, jednu dolů, takže by to bylo jakoby zbytečný. Zbytečné plýtvání. Tak nejdřív asi vyřešíme tebe, ne? Tak běžím tady na pláž. Jdeš nahoru, takže když dáš jedno políčko, tak se podíváš. Na konci pláže někdo představil schodek, po kterém se dostanete na dřevěné přístaviště. Vyšetřovatel na pláži může odhalit předlohou oblast. Odhalit. Tak a máme tady. Koukám a jsem zvědavá, co tam vidím. Máme tady tohle. Mm-hmm. A pak tady máme doky 2, jo, to je ono. Což se nám už nevejde skoro na stůl, tak to jsme chtěli trošku posunout. Tak, dobrý. Tak a máme tady. V přístavišti vidíte velké množství nejrůznějších člunů a loděk. Umístěte žeton prohledat na loďky. Pak tady máme v přístavišti vidět malá půjčovna loděk, která se zdá být v noci zavřená. Umístěte žeton prozkoumat. A na konci přístaviště visí na jedné z podpět pohasla a lucerna umístěte žeton prohledat podle pokynů hry. Tak. Zva. No, a to byl zatím tvůj jeden pohyb. Mm. Takže ty neuděláš skoro nic, no. Ještě máš dva pohyby a jedno, no, bohužel nedojdeš, no. Jak? Já běžím tři. No, ale teď jsi ušla jeden, dva, tři. Víš co, že ti zbývá jakoby jeden, aby se dostala tam a mohla tam odnou zapálit. Že takhle ti to jakoby bude trošku prdu. No, ale vlastně žádnou akci jsem neutratila, že jo, tak můžu něco prohledat. No, ale nemáš co, že jo. Jakože nemůžu ani dojít sem a prohledat to? To už by byla druhá. Jo, to můžeš, no, jakože že jsi šla sem, to máš ještě jeden pohyb, tady to můžeš prozkoumat, otevřít ty dveře a je dojít pak sem, no. V podstatě. Jo. No. Jo? Otevírám tamhle dveře do půjčovny loděk. Přední dveře od půjčovny lodí byly dříve natřené ve svou modrou barvou, ale nátěr se na mnoho místech sloupal a šedé dřevo získalo patinu. Prozkoumat? Někdo nechal v domku rozsvíceno. Uprostřed místnosti leží na stole otevřená kniha se záznamy o zapůjčení loděk. Umístěte žeton prohledat. Máte možnost přesunout se o jednu oblast prozkoumané oblasti. Když jako dovnitř blístal, je to asi k ničemu. Myslíš, že nemá smysl prohledávat půjčovnu loděk? Už nemáš akci na to. Ani příště. Nebo příště, no. Zase možná, ona už se za chvíli tady možná objeví ty. Jo, tady ty, víš, že bych mohla spíš radši zdrhat. OK, tak já zůstanu, kde jsem. Ještě máš jeden pohyb. Budu se kochat mořem. Tak, dobře. No a já v tom případě teda já asi zkusím tady ten puzzle box otevřít. Povrch skřínky je pokryt několika propracovaně dřevěnými padely. Otevřít. Posouváním padelů se pokoušíte skřínku otevřít. Sklepnutím se pokusíte vyřešila. Volám za použití očíčka, což mám 4. A ještě navíc mám tedy You May Perform Additional Puzzle Step. Aha. Takže mám jakoby 5. Jo, tak tohle miluju. To je čekaj nějak, měl. Aby to tady bylo trošku vidět. No, aspoň takhle. Jo, to docela jde. Takže čekaj, co můžu dělat. Mám 5 pohybů, jo. Když to je moc velký. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Ty jsi to rozlousk jako prd. Very good. Hlavolám vyřešen. S tichým cvaknutím konečně i v poslední panel zapadl na své místo a víko skřínky se otevřelo. Vnitřek skřínky je vystán sametem, v jehož středu vidíte sérii starých klíčů a podivně zbarvené mince. Vezměte si unikátní předmět staré klíče a forenzní důkazy. Ohohoho, to zní dobře. Takže jsem našel nějaké staré klíče a forenzik. To může. Jdej půlku. Ale tady mám staré klíče a forenzik evidence. Tak. Proof of the victim's identification. Nějaké oběti jsme udělali. A ještě jednu stopu. No vidím. Nice. Tak to jsi byl úspěšný na to, že jsi tam stunutej.
Ne, jsem... já nevím, jak to bylo přiložené. Každopádně teda... Restrained. Jo, jasně. To byla tvoje první akce. To byla moje první akce a moje druhá akce bude... Počíst si v deníčku? No to jakoby není akce, že jo? Aha. To je jenom, že prostě, ale můžu se takhle, jen tak zasrandy se staví důkazy. Tak ale důkaz, když už tam smrdíš na ulici, tak si jste přesvědčeni o vině rodiny Marshových, jen ještě nemáte dostatek důkazů potvrzujících vaše tvrzení. Potřebujete poslední dílek nebo dva pro dokončení skládačky. Takže zdá se, že ještě forenzik ani circumstantial evidence nestačí. Ale od čeho jsou vlastní klíče? Zajímavé. Tak. No a já jako v podstatě nemůžu dělat skoro nic. To je škoda. Nemůžeš se třeba léčit nebo vzít si stopu nebo něco takového? Ne, nemůžu nic. Fakt nemůžu dělat nic. Nemůžu se hýbat, takže... Bohužel, no. Tak aspoň, že jsem ti dala tu skřínku, jinak bys tam smrděl. To je zbytečně. To je jako pravda. Tak bohužel, no. Tak tady restrained jde pryč. Děkuji, bylo to moc příjemný. Stíny, které se plazí po zemi, nemají nic společného s tvarem mraku nad vámi. Umístěte žeton temnota do každé oblasti na mapovém dílu Doki, půjčovna. To je tohle, takže tam je temno a Doki 2. Takže všude tady je temno. Já ještě tak mám tady žetonky. Já tady mám taky tu. A mám taky, no. Tak. Venku je. Do každé oblasti na mapu jdu do Kipučevna a do Kidva, takže asi tady, že bude. Do Kipučevna? Asi. Vezměte dvě karty strachu umístěné lícem dolů, lze předejít. Jo, poté z každý vyšetřovatel na mapu jdu do Ky, anebo jo, vezme dva strachy. I když mám světlíčko a můžu si posvítit? Lze předejít úspěšným hodem na hlavičku. A tu lampu jako mám proč? Hlavička, jo. Házej. Čtýří. Už házím, už mlčím. Jedna. Můžu si... Kolik musím hodit? Dostaneš dvě, jako bereš si dvě karty, takže takhle si vzala jednu kartu. Strachu. Jo. No. A počkej, je to lícem dolů, bez efektu. Já žádný strach nechci. Ještě mám nějakou lupu. OK. Takže zahazeš lupu, jo? Jo. Nebo stopu. Tak, no, je to tady. Vynoří se dav místních. Ajaj. Umístěte chátru na pláž. Čus. Žádný vyšetřovatel dosahu. Během věsení chátry z Innsmouce jeden z nich pomalu zastaví a snaží se vypozorovat jakékoliv známky vaší přítomnosti. V oblasti s chátrou z Innsmouce umístěte žeton maniak. Ohoho. Já pokážu. Jo, protože on ten maniak je... Ano. Ten je z toho, že jo? Ten je z... Jakoby z první edice. Takže proto to není přeložený. Aha. Takže maniak se pohne o dvě políčka směrem k nejbližšímu vyšetřovateli a poté zaútočí na vyšetřovatele s nejnižší sílou. A žádný vyšetřovatel není v oblasti, takže se posune o dvě políčka. Já mám tady zablokovanou cestu. To je docela nepříjemný. Jak to, že mě vonně ví, když tam není vidět? Jednotlivý vyšetřovatel si hodí na strach, takže si házíš na strach na maniaka. To je? Uvidíme. Je. Počkej. To bude něco skvělého, třeba influence. Kymácí se tam a zpátky a hlubokým hlasem si zpívá. Hodí po tobě zakrvácený nůž. Jo, hodí po tobě nůž. Tak dík. To si z blood knife. Ne, háže si z ruky, jakoby z, mezi, jak tomu říká, jo, z ruky do ruky si hází pohazuje s nožem. Zakrvácený nůž. No, takže willpower 2. Hlavička. Čtíří. Jedna. Je. Ale máš to tak, že když no. uspěješ, tak se ti nic nestane. A když neuspěješ, tak si bereš jednu kartu face down. Dobře, strach. Já si vezmu jednu kartu face down. Už nebudu plítvat dále své drahocené lupy, stopy. Já zase nehážu žádný strach, takže ukončit fázi mítou. No. No. To z toho mám teda fakt radost. To ti věřím. To se budu muset zabít. No, ty můžeš... Tak oni ti tady vlastně jakoby odříznou, že budou pak stát tady, že jo? Ale nepůjdou za tebou. Oni ne? Jako, ne, oni chodí furt do kolečka.
Takže můžu počkat, až pak zase odsmrdí, jo? V podstatě jo, no. Takže můžeš jít tamhle zapálit ten... A nebo jako můžeš zkusit proběhnout kolem toho maniaka, když se mu vyhneš, no. Ty máš docela slušnou obratnost, máš 4. Ale zase, když už jsi tam, tak by to bylo fajn to jako zapálit, no. Já bych to taky ráda zapálila, nejdřív bych ho radši zabila. Ale nevím, kolik on má, může mít tak život. To jo, ty ho nemůžeš zabít, že jo? On je na vedlejším políčku. Že nemáš, ty nemáš střelnou zbraň, že jo? Jo, ale když já to tamhle dojdu zapálit, tak on pak s Sipskem za mnou dojde, že? Dojde, no. A mají znatě sekerou. To není příjemné. No, na druhou stranu mám 9 životů, to ještě něco jako snesu. Jo, tak to jako vydržíš docela dost, no. Tak já ho asi nechám přijít, no. Jdu to tam zapálit. Takže jdeš nahoru? Mm. Jo, to by je vlastně jedno, že tady je tma, protože ty máš světlo. Tak. Tady máme, na podpěře je zavěšená velká nerozsvícená lucerna. Lucernu může rozsvítit pouze v případě, že máte zdroj světla. Rozsvítit lucernu. Rozsvítili jste lucernu, její jasný plamen proniká hustou mlhou. V zátoce zahlednete 2 krátká bliknutí. Pokud se vám podaří vyslat lodi nějaký signál, máte šanci na útěk. Vezměte si kartu se stavem soustředění. Jo, takže si vemeš Focus. Což dělá, že můžeš všechny lupičky přeměnit na úspěchy. Což je příjemné. A tady ta věc jde pryč. Mm-hmm. Tak, no a můžeš něco dělat, nebo ne? Vlastně nebo jsi se zhýbala a... Hýbala jsem a rostl. No, dobře. Nemůžu nic. No. Tak co já? Proskoumej tady tu uličku, když... jdou ty maniaci, teda ta chátra tímhle směrem, no, tak je jakoby následovali. Už tady mám tady, bych mohl prohlédnout ten bordel, ale ono tam asi nebude nic zajímavého. No jako mohlo by být, víc. No, vždycky může být, neví, no, to může být nějaký blbej důkaz, který zrovna potřebujeme, že jo. Nebo taky může být tady. Právě. Ale tak potřebujeme najít toho agenta, že jo. Nebo se můžeš jít tamhle opítat paní, co ti řekne pěknýho. No, tam se jí nedojdu, že jo. To je raz, jo, dva, jedna to. Takže já můžu jít jako jedna, tohleto zase zpátky. To nevště jako by ty, možná spíš až ty, no, uvidíme, co ty uděláš. Jestli třeba přežijem. Ale zase já když jako budu jenom jedna, dva, a jdu jenom sem, no, to je jako dost maničem. Oh my god. Tak to tam běž prohledat, no, do bordelu. Mezi popelnice tam. Co jsem našel? V rohu uličky je vyskládáno několik beden. Prohledat. Pokoušíte se prohrabovat jejich obsahem. Hledáte cokoliv, co by vám bylo k úžitku. Hlavička. Teda očičko. 4. Hodil jsem úplný kulový. Ale jsem jak se ani házel na to tu stopu, to je skoro pest. Tak to bylo teda super. Že jako jedna stopa je podle mě k ničemu. Jako jeden jo, úspěch. Jo, že to jedno. A akorát běžně zahodím stopu, která se může hodit na něco pak jako důležitýho, že? No, ano. Sakra. To tady potěší. To je dost náprdno. Tady umřem. Použil se mi, rukama přehrabujete, nic jste nenašli, no. To je fakt radost. A mě tam zatím zabije maniak. Já jdu tady zpátky, no. OK. Tak. Jo. Jdeme na to. Co nás nemine, sekera do hlavy. Někdo zapomněl zakrýt kanál poklopem. Tato událost mýtu má dopad na vyšetřovatele v zadní uličce nebo ulici s nejnižším očičkem. No, já jsem teda na ulici s nejnižším, vás na ulici, že jo, ty seš v dokách. Mm-hmm. Tady kanál. Takže není. Zase na mě. Nedíváte se pořádně, kudy jdete a v půli kroku se propadnete do kanálu. Výborně, utrpíte 2 zranění, lze předejít úspěšným hodem na obratnost +1. Takže to mám 4. Tak snad se vyobratníš. Vypadej do kanálu. Dobrý. Krása. Vyhnul jsem se kanálu. Několik osob z davu začne zpívat děsivou melodii. Vaše zděšení se ještě umocní, když jim moře začne odpovídat. Ulicemi se začnou nést ozvěny nelidských zvuků, které zaplouvají do myslí všech, kteří měli tu smůlu a zasekli je. Každý z vyšetřovatelů si vezme 2 karty strach umístěné lícem dolů. Ajajajajaj. Takže jdeme trošku už.
do šílenství. Předpokládám, že teďka tady vyleze něco z vody, ne, ještě ne. Chátra z Insmaltu se přesouvá o dvě oblasti směrem k místu, kde se nachází půjčovna Doky. Takže k ujemu maniaka. Nestvůra, žádný vyšetřovatel v oblasti. Tak, maniak se pohne dvě políčka k nejbližšímu vyšetřovateli. Nestvůra útočí. Já, čekaj, já to musím vytlumat. Grind maniac reaches out and jabs at the nerve bundles. A co zatím? Ohoho. Podívám se mu do očí. Jo. Takže se jakoby šíleně, co to je, grind jako... Se šklebím? Šklebí, jasně. Jo, on se šklebí. Že se šíleně šklebí a přitom těch sekne po krku. No, to je bezvadný. Utrpíš dvě zranění. Mm-hmm. A neguje to síla, takže si házej. Tři. Už nic? Netrefil se, jsem tak obratná. Jednotlivý šetřovatel si hodí na strach. No. Takže to je podle mě největší strach způsobují ten dav. Ačkej, kolik mají? Tohle má jeden, tohle ty mají čtyři, jo. Takže... Jedna osoba po druhé si postupně vybírá ze svých řad někoho, koho poté před vašima očima chladnokrevně zavraždí. Vyzvěte si tři karty strachu, lze předejít úspěšným hodem na hlavičku plus jedna. Co, tři strach, karty strachu? Takže tak se kroutíme ze sebou tam kostěji. OK. Hlavička, jo? Hlavička plus jedna? Jo. To není zrovna dobré, já si odhodím jednu lupu. Jo, jasně. Tak, all, convert all, jo? Tak to je dost dobrý. Tak to discarduju a mám čtyři úspěchy. Takže Verče používá svoji, to jak se to jmenovalo, soustředěnost, že mění všechny lupičky na úspěchy. Takže zneguje všechny ty zranění. Mám čtyři zranění, úspěchy a nemám žádný mozky. Že už by... O žádný mozky nepřijde. Šla... To už bych byla šílená. Že už by šla do šílenství, jo. Což není moc dobré. To ne. Tak. What about you? Ty no, nemáš nic z ničeho strach, nic tam není. Ne, já mám z ničeho strach. Sakra. Nejenom z toho, že spadneš do kanálu. Já fakt jako to je úplně, jsem úplně k ničemu teď, že jo. Tak nikam běž. No, tak já jdu raz, dva, raz. A co je za rohem? Podtemnělá ulička, zadní ulička, dvě. Jo, tady je Eli dvojka, což je tamhle, a Eli corner, což je tady. Takže tady to můžeme dát pryč, co jsem tady k sobě. Tak, máme tady, vidíte několik beden a barelů naskládaných vedle sebe. Myslíte, že to můžeme prohledat, tady na ty barely. Jedny dveře vedou do budovy z vedlejšího bloku, myslíte, že to můžeme prozkoumat. Další dveře, tamhle ty. Tady? A očičko. Nahoru. Jasně. Tak, a já mám ještě jeden pohyb, takže můžu dojít sem. A to je všechno za mě. Tak co, ty jdeš zabít maniaka? Jo, nic jiného mě tam asi nezbyde. A jak pak zvutíš na maniaka? Asi ho budu vmlátit hasičákem. Těžkou zbraní? Snažíte se nestvůru zasáhnout do chodidla. S cílem je zmrzačit. Házíš na sílu, potřebuješ aspoň jeden úspěch. Jasně, maniak po mně jde sekerou po krku a já mu budu mlátit hasičákem do chodidla. Fajn, takže což je síla, jo. A což jeden úspěch. Tak snad aspoň to bych mohla dát. Se dala. Tři. Pokud uspějete zásahem, prolomíte nárad nestvůry až k podlaze a nestvůra utrpí zranění o výši síly zbraně. Dva. Ještě čtyři. Tak ještě jednou? Jo. To samý? Jo. Těžkou zbraní. Prosila bych mne do návku. Nestvůru nejprve prudce udeříte rukojetí zbraně a poté za ní pošlete rychle i zbytek zbraně. Obratnost. Potřebuješ dva úspěchy. Obratnost je co? Agility? Ano. Jo. Čtyři, jo. Tak. Potřebuješ aspoň dva úspěchy. Prosím, prosím. Ano. To je na prd.
Pokud neuspějete, první neúspěšný útok vám neumožní pokračovat ke druhému. Takže nic. No ještě to. Hezky. To bylo docela slabý, Zlato. A mě se tam asi zatne sekera mezi oči. To je vše? Neměli jsme sem lézt. Rita Young se s výkřikem podívá na své končetiny, které jsou nyní neviditelnou silou zkroucené do nepředstavitelných úhlů. Rita Young utrpí 4 zranění. Lze předejít úspěšným horem na sílu plus 1. Takže házíš jakoby 6 kostkama. To jsou... Je. Tak ještě jednu navíc. Takže 2 úspěchy. Takže můžeš utrpět 2 zranění. A nebo zahodit lupu. Zahodit lupu a mít jenom jedno zranění. A to jsou zranění... Jo, otočení. S efektem, no. Jo. Pesva. No, jak tam vidím toho maniaka, já si ty zranění možná vezmu. Takže tady máš jednu kartu. Má to nějaký efekt? You cannot move a barricade. Jasně. Nemůžeš barikádovat. Jsem na to slabá. Drop one random item. Jo, ale... Nebo něco z toho není. Jo, všechno. No, nechci nic. Chátra s Insmaltu se přesouvá o 2 oblasti. Sem. Lopata ti spadla na zem. Lopata. Tak. Stane se. Chátra, žádní vyšetřovatelé. Maniak. Zautočí. Bezva. Chytí tě kolem krku a sevře. Otestuj sílu. 2 úspěchy, to stačí. If you pass. Otrhneš mu prsty z krku a slyšíš, jak mu zakřupali. Yummy. Utrpíš jeden horor. Face down. No to je bezva, to už jsem skoro šílená. Jibí. Jednotlivý vyšetřovatel se hodí na strach. Nemám strach. Vedu, ty házíš na maniáka. No. To je, co házím. No, udělá na tebe nějaký pěkný gestíčko svojí zbraní a jenom otočíš jeden horor nahoru. Takže zamíchej, jednu kartu vyber a otoč. Zase se šíleně nějaký šklebí. A tobě se vrátí nějaké staré děsy. After you perform an attack action, flip one horror face up. Jo, klasi. Takže to bude za chvilku. Jasně. Tak, a to je všechno. Tak. No. Tak co, nejdřív půjdu já nebo ty? Běž ty, já už. Tak já jdu tady pokecat do dveří. Hello. Vlhkem skloucené dveře vedou do tmavé a zjevně nepoužívané budovy. Prozkoumat. Když se pokusíte vzít za kliku, je zamčeno, ale máte pocit, že se uvnitř pohybuje nějaká osoba. Po přiložení ucha na dveře je zřetelně slyšet, jak někdo vnitř těžka dýchá. Kdo je tam? Po krátké odmlce vám odpoví cizí hlas. Jděte pryč, nechci žádné potíže. Jste agent Craven? Po další odmlce se dveře na několik prstů otevřou a objeví se v nich hlava muže s propadlýma vystrašenýma očima. Vy nejste z Innsmouthu? V pohledu muže se probudí ztracená naděje. Poslouchejte. Jo, dej ho tam. Díváte se na agenta Cravena. Jmenuji se Craven, pracuji pro FBI. Spolu s partnerem jsme byli vysláni vyšetřit události v Innsmouthu, ale parťáka odvlekli místní. Na chvíli se odmlčí a pohled mu zastře zoufalství. Vyžádal jsem si odvoz, ale s místními na každém rohu nemám představu, jak poslanou loď kontaktovat. Služební zbraň mi zůstala v hotelovém pokoji, ale klíč k němu měl můj partner a ten je nezvěstný. Že bych měl klíče od zbraně, nějaký pěkný. Když mu povíte, že jste s lodí se již spojili, překvapeně se na vás podívá. Potom bychom tedy neměli ztrácet čas. S těmito slovy se vydá za skladiště dveřmi do zadní uličky. Jo, takže prošel vlastně jakoby sem. Odstraníte žeton
Cravena. Mm-hmm. Po chvíli si uvědomit, že agent Sasou nezavřel dveře a něco tam zůstalo. Mm. Ale já už nic dělat nemůžu. Mm. Tak co ty? No. Mají zneš maniáka po hlavě. A nebo mám... Kolik on má ještě životů? Ještě dost životnej, co? Čtyři životů zbývají. Nezabiju. Ale to bys mohl, jako já si myslím, že bys mohl zabít. Jo? Pokud tam bude nějaká normální událost, než se můžeš se prorážet nárt, tak by to bylo bych pohodl. Ok, tak já bych mu tentokrát tím asi hasičákem zkusila prorazit lebku, prosím. Svaly se vám napínají z toho, jak se snažíte celou váhu opřít do následujícího útoku. Síla. Svaly se mi napínají, kostky se mi taky napínají. Jeden okay, úspěch. Tak já potřebuješ si dva. Úder odhodí nestvůru stranou a utrpí zranění vyšší síly zbraně plus výsledek vašeho hodu. Takže 4. Takže je mrtvý. Oh, konečně. Zhyň, maniaku. S bohem, maniaku. Šklebíš se ošklivě. Co fešák. Tak a máš 3 pohyby, takže mazej pryč. Zdrhám. Zdrhni mě někam. Raz, dva. Ty brďo. No. Jak to uděláme teď? Ty zkusíš jít do věže? Máš klíče? Třeba jsou od věže? Asi ne, co? Asi budou spíš od hotelovýho pokoje, když je to svazek. No. Já si myslím, jestli jsou ty klíče tady, tak mě fakt jebne. To jo, no. Nebo třeba můžou být tady, že jo? To jako nevíme. No, oni můžou být tady, nebo tady, nebo tady. Nebo tady. Ne, tam je ta soška. Tam je nějaká ta soška, no. Tak kam jdeš? Ty brďa, nevím. Já bych chtěl být všude. To je taky. Všude bílek. Tak počkat. Klíče, jo. Potřebujeme klíče. V lodi, to je blbost, že jo? Že by byly ve vraku lodi. Je tak ještě právě jsme nebyli tady, víš co? Takže tam třeba může být něco... No a co, že bych šla do té knihovny? No ty jako do té knihovny můžeš jít, protože ty máš světlo. Já se tam ani nedostanu, že jo? Tam můžeš vlíst jenom ty se světlem. Tak já bych šla prostě tímhle směrem. Dobře. Tak. Ukončit fázi, je to tak? Jo, ty jsi pokomil, já jsem zabila to. A odešla. Jo, počkej. Jo. After you perform an attack action, flip one horror face up. To se, no, vlastně vyšla předtím. Mirror shock. Co, já se koukám do zrcadla tamhle na pláži, nebo co? Resolve immediately, no additional effect. Flip discard. Blablabla. Face down. OK, takže to zase zpátky dám. Jo. Jo, ne mirror, to bylo. Z dálky se najednou ozve křik a vzteklé vytí. Zvuk utichne tak rychle, jak začal. Tato událost mýtu má dopad na vyšetřovatele s nejnižší hlavičkou v oblasti s nejvíce vyšetřovateli. Co to je za blbost? S nejnižší hlavičkou, já mám 4 ty. No já taky, no. A ty tak už jsi... Cože to je? Nevíme. Jo. Tak ty jsi to bral minule, tak já si to vezmu teď. Tak když na to jde, jo. Z nedadání vás ovládne vztek a začnete vidět rudě. Vezměte si 2 karty strachu, lze předejít úspěšným hodem na hlavička -1. Tak to bych teda nechtěla zrovna úplně. Nebo jsem blázen. Jo, ty máš lupy, jo, jsem to měla dát tobě. Takže jednu kartu si vemeš. Jednu kartu. Takže jsi šílená. To nebylo dobrý, to nebylo dobrý. Počkej, vezměte si jednu kartu strachu, to je, máš i efekt, má to nějaký efekt? Jo, okamžitý. Když budu dělat knížku, tak mám dvojedlový. Jo, a teďka teda si vem jedno šílenství a tady zlo ty karty jdou pryč. Bohužel tam ty, co byly... Prvícem nahoru ti zůstávají, takže už jsi jenom 3 karty od šílenství, což je dost blbý, ale ty můžeš aspoň tady vypít tohle, ne? To můžu, no. Discard one horror. No, tak to bys možná měl asi vypít tohle. Jo. A to může být i ten, co je otočený? Jo.
Já tady mám, že jo, přímo daný jako, že discard to face down a ty tady máš prostě discard one horror. Takže... Nesmí tady být víc než to. Jedna plus je tady. A okej, okay. Tak v pohodě. Mhm, tak tentokrát můžu mluvit, tak to jsem docela ráda, ale... Tak. Takže Verča je šílená. Jeden z místních upře svůj pohled na vysokou zvonici, pokouší se vzít za kliku, ale je zamčeno. Frustrovaný z neúspěchu alespoň rozbije lucernu o dveře, které se od hořícího petroleje vznítí. Umístěte oheň tady. Mm-hmm. Takže při tom, co se tam zapálili, tak jim dáme jedno zranění. Jo. Cháta z Insmoutu se... Už má jenom 59 životů. Se přesouvá sem, nikdo tam není. Vyšetřovatel se hodí na strach, nikde nikdo. Tak jo, ukončit fázi můžem. Hmm. Tak... jdeš dovnitř teda? Nebo si vypiju si. No tak si se rozmýšlej. Já půjdu takhle. A odhalíme, co je tady nahoře. A máme tady tohleto. Druhou část doků. Ups. Při pohledu z budovy vidíte břeh, na který se v pravidelných intervalech vylevá mořská voda. Umístěte molo. Máme tady nějakého týpka. Vidíte při opilého staršího muže, který se opírá o bedny. No vida. Umístěte žeton osoba podle pokynů hry. Mm. Takže tady nějaký ožralý frajer. Na mole. Kousek za molem leží trouchnívející loďka, potopená na půl ve vodě. Ano. Je tam. A na molu stojí stánek s občerstvením. Zdá se, že ho někdo rychle zavřel. Umístěte žeton prohledat. Tak. A tohle můžeme dát pryč. Já mám ještě jeden pohyb. Mm-hmm. A pokecám s dětkem. Alkohol staršího muže zmohl natolik, že jen leží opřený o popelnici. Z kroužku na opasku mu visí stříbrný klíč. Tak, co já můžu zkusit? No, skoro jako prd, jo. Co máš za možnosti? Můžu mu říct dobrý den, nebo mu můžu dát políček, nebo mu pokusit se klíče ukrást. Mm-hmm. Ale jako já mám obratnost dost mizernou, což jako moc nevidím. Políček, no, taky jako sílu moc nemám. Mm-hmm. Takže bych mu zkusil říct dobrý den. Třeba ukecáš na svou... Třeba ho to porazí k zemi, víš? Dobrý den. Měl jsi hodně česneku. Jakmile vás zaslechne, okamžitě se probere ze spánku. Co? Co se děje? Víte, že konzumace alkoholu na veřejnosti je nelegální? Na to vám tady každý kašle. Jediný, na čem záleží, je na to, co nám říká... Na co nám říká řád? Ještě jednou. Jediný, na čem záleží, je co nám říká... Co nám říká řád. Vezměte si jednu stopu. Hm? Nějakej kult ho tam. Jo, jasně. Víš co? OK. A řád říká, chlastejte. Chlastejte jak duhy. Jo, válejte se pomalu, no, zvracejte tak... do moře. Tak ho zkusíš. Tak ho mám zkusit skopat do kuličky, jo, do nártu. No, už to asi nepůjde teďka. Už asi on tam to bylo, jak byl jako v delíriu, že jo? Tak bylo možný ho tak okrásit, jo, asi bude muset nějak ukecat už. Už je trošku horší. Mm-hmm. Tak možná zkusí tady dovnitř. To je ještě vlastně skoro poslední místnost, kterou potřebujeme najít. Mm-hmm. A já ho zkusím příští kolo. Blbečka. Jo. Nebo jestli máš nějaké jiné plány? Ne. Tak ukaž, co tam je. Dveře vedou do malé místnosti za hotelem, nejsou zde žádná okna ani světla a ani po chvíli čekání si vaše oči nedokážou zcela přivyknout tmu. Prozkoumat prostor můžete pouze v případě, že máte zdroj světla. Což ty máš? Počkej, mám. Máš tady? Jo, lampu. Sorry. Už jsem... Tak, tady je... Už jsem insane. Knihovna. Tak. Pardon.
Se světlem v ruce si místnost konečně můžete prohlédnout. Okolo stěn stojí police plné knih, na kterých se za roky nachytala tlustá vrstva prachu. Umístěte knihovnu podle pokynů. Takže jsem jako vevnitř. A je tam tma všude. Jasně, umístím tam Agent tmu. Crane je tady. Agent ve své ruce svírá dokument, který se po bližším prozkoumání ukáže být imigračními záznamy. Aha. Umístěte žetona agenta. Očima přejdete po dlouhé řadě polic. Řada z nich obsahuje historické záznamy o Innsmouthu a přilehlých oblastech. S trochou štěstí zde odhalíte nějaké informace o rodině Marshových. Takže tady je žetonek. Máte možnost se přesunout o jednu oblast, co už si udělala. Žetonek je samozřejmě v té další oblasti, předpokládám. Tady vedle, no. A ty jsi byla tady, ne? Tady jsem byla. Nebo ne? Podle mě si byla asi tady. Raz, dva, tři. Takže jsem musela jít do políčko. Jo, takhle a jsem. Jo. No, takže můžeš dojít tady. Aha, já tam můžu dojít až na konec. Přesně tak. A příštím kole si něco udělat. Mm. Tohle už neplatí. Jo. OK, takže to bylo naše kolo, takže jdem do fáze mítů. Uvidíme, co se stane. Požár se začíná nekontrolovatelně šířit. Takže... A šíří se jenom jedním směrem? Zatím jo, vždycky je jedno políčko. Zatím zvedne se prudký vítr, který sebou nese suť a náhodné předměty. Tato událost mítu má dopad na vyšetřovatele, který je venku. To jsem já. Vyřešte událost. Opře se do vás vítr a s ním i listí malé předměty, ale i zbloudilé kamení. Takže házím na sílu. Mm. Oho, potřebuji tři úspěchy, což ani nemůžu dát. Aha. Pokud neuspějete, vítr vás strhne na zem, utrpíte tři zranění a přesunete se o jednu oblast do místa, kde se nachází knihovna. Oj. Sakra, mě to odstrčí od knihovny. A tři zranění už to bylo. Oh, ne. Tak to je fakt na prd. Budeš mrtev. Budu wounded. Nebo částečně mrtev. Minor. Třeba tam bude něco, co... A nemůžeš se nejdřív vylečit třeba? Ne, nemůžu. Minor. Samý minory. Bez efektů. Takže takhle. Dejme kartičku Wounded, prosím tě. Což znamená, že teďka už můžu pohýbat jenom... O jedno políčko. Ne. You can perform move action once. Jo. Jenom jednou. Aha. Takže můžu dát pohyb, a můžu dát jenom pohyb a nějakou blbost. A posuneme to sem. To je hezký. To je pěkně blbý, no. To teda. Chátra se přesune. Jo, přední ulice. Front Street. Několik jedinců z chátry se stává netrpělivými. Ve své zanícenosti vyšlo jednoho ze svých řad, aby se vám vydal po stopě. Z oblasti s chátrou jen smut, myslíte, že to on... Child of the Goat. Moc hezky. Tak. A ta je zatím s nima, jo? Zatím s nima, ona se teďka hnedka aktivuje, takže... Aha. Takže Child of the Gold, dítě kozy, mus dvě políčka, aby bylo co nejblíže kdemukoliv, poté zautočí. Neutočí. Takže se přesune o dvě oblasti k někomu, aby bylo co nejblíž, což je asi takhle, no. Můžeme jí poslat do ohně, jako já, proti tomu nic nemám. Já bych jí taky poslal do ohně, no, ale tak, nikoho dosahu nemáme. Ukončit fázi mítů. No, tak jak začneme? Chceš ty prozkoumávat, nebo mám jít pokecat s dětkem já? Ano. Prozkoumala bych to. Takže, včera prozkoumávat tady, co byli? Se mi zadaří. Stránky knih jsou stvrdlé a cítit solí, jako by je někdo vymáchal v moři. Po chvíli hledání objevíte několik knih dokumentujících rodokmeny nejdůležitějších rodin v Innsmouthu. Prohledat. V části věnované rodině Marshových najdete založený papír roztrhaný na menší kusy. Pokoušíte se stránku znovu složit do původního stavu, tak tím se pokusíte vyřešit hlavolam za použití očíčko. To mám tři. Pokračovat. No jo, tak. To budu řešit asi hodně dlouho, co? Takže to byl tvůj první pokus. Tím pádem. Ještě asi jednou to dáš, ne? No. Tak.
tohle to jsem tak, no. Zatím tak. Tak. To bylo velice zábavné. Mm. Takže já se teďka přesunu o jedno políčko sem a zkusím pokecat s dětkem. Zatímco se blížíte, hodnaté oči opilce se na vás snaží zaostřit. Hej, co chcete, Tak, mohli bychom se půjčit váš klíč. Pokoušíte se může přesvědčit, aby vám na chvíli klíč zapůjčil. Influence. Máš trojku? Mám tři jenom, no, což jako nic moc. A hodil jsem. Tak to je dobré. Tak použiju stopu. Ty. A uvidíme, jestli budou tři stačit. A jo, vypadáte důvě. Fajn. Už se přihopil usměje a po chvíli zápolení s kroužkem vám předá klíč. Vezměte si unikátní klíč. Tak uvidíme, jestli ho stihne použít. Jestli tady neumřem u cedule s obrázkama. Tak. Takže to by bylo tohle. A jsou vtipy. Tak ono jako teoreticky já, když tak to můžu, protože já mám očíčko 5. Jo, takže jako bys to mohl do... příští kolo bych to mohl jako dodělat, jo, takže já půjdu jako sem k tobě, že se nemůžu nikam jít. Okay. A to je celý. Takže ukončit fázi. A mohl jsi jít přes svý zranění? Jo, já mám jako dva body pohybu, ale nemůžu jít jako pohyb. Nemůžu jít dvakrát. Oheň se šíří. Aha. A to vidím. Děkuji. Kočičí hlavy pod nohama jsou zaoblené a zub času nebo snad škodolibý dlaždic z nich vyhlodal nerovnosti. Tato událost mýtu má dopad na koho asi? Na mě. Zakopnete o křivě umístěný kámen. Obratnost. Nic se mi nestalo. Nebo takhle. Uf, no. Upadl jsem na koleno. Jednu kartu si beru. Kdybych spadnul, tak to bylo horší. Jo. Takže tak. Upadl jsem jenom na kolínko. Chátra se přesouvá. Sem. Děťátko. O dva? Jo, jo. Žádní vyšetřovatelé. Raz, dva, jo, tak já už musím tady na strach. Protože ono na něm jakoby tři pole, což už se počítá. Jo. Fakt? A spolu se dostupu, viď. Uvidíme. Můj protivník zvolá ke hvězdám. A begging for your demise. Chci, abych se vzdal očíčko. Nevím, co je demise. Očíčko dva. If you pass. Co ti čeká, když to nedáš? Když to dám, tak zahodím jeden horor. Což je docela dobrý. Tak já tu stopu použiju, abych to dal. A poněvadž stejně jakoby tu stopu hnedka dostanu zpátky. Jasně. A jeden horor zahodím. Jako šílenství mě úplně asi nehrozí, no. Ale bohužel si za chvíli vykrvácím. Jo. Tak, ukončit. Tak. Pojď za mnou, rozluští to, předej mi klíč a já pofrčím. To je pravda. Já můžu jít k tobě. To byla jedna akce. Tak, stránku se vám bude složit. Bacha, je tu tma, jo, tak musíš si vzít ode mě i... To je fuk. Já nepotřebuju. Ne? Já jako to akorát, že nemůžu používat, ale já mám stejně mám šest těch, teda pět. Pět pohybů, což si myslím, že mi stačí jeden. Dva, tři, čtyři, pět. Je to tak. Hlavolám vyřešen. Hlavolám vyřešen. A získali jsme. Po složení zjišťujete, že několik členů rodiny Marshových má v kolonce se jménem rodičů uvedenou pouze poznámku z moře. Vezměte si unikátní předmět, chybějící vodítko a jednu stopu.
chybějící vodítko, což je, nevím co, co to může být, photographic evidence, a nevím co to má být, incriminating, conclusive, asi jo, conclusive, ne, chybějící evidence, ne, missing link, tady. Jo, tady to je možná. To má ten obrázek. Tak, a teď se můžeme podívat. Ha, pozor, agent. Ano, to je přesně to, co jsem hledal. Měli bychom z toho města co nejdříve zmizet. Počkám tady a pokusím se najít další důkazy do doby, než loď připluje. Vezměte si dvě stopy. Hosky. A měl jsem si vzít ještě jednou předtím, jo, že? Jo. Když se podíváme do svého deníku, očima přejedet po důkazech. Pokud chcete, můžete z nich sestavit celý obraz, sestavit. Máte dostatek důkazů k obvinění rodiny Marshových. Teď už musíme jenom utéct. No, takže fajn. Jenom. Takže ty si se mnou vem obchůdek a vem si ode mě klíč. Dík. Mohl bys mi prosím tě dát ještě nějaký evidence? Jaký bys chtěla? Jakýkoliv. Aby to bylo unique item. Dobře, já ti dám tady lepku. Dej mi lepku. Chceš něco? Hasičák? Ne, to budu potřebovat spíš. Hasičák potřebuješ ty? Hele, asi ne. Já si nebo myslím... světlo? Ne, není potřeba. Teď tam určitě vyleze z vody něco strašného. Já musím rychle zdrhat. Jako já musím akorát přežít, no. Já se teďka asi zabandážu. Nemůžeš se tam zabrigádovat, nemůžeš. Nemůžu nic. OK. Když ty máš akorát tři pohyby, tak mazej. Raz, dva, tři. Můžu ještě jednou. Nemůžeš, že jedna akce bylo, že jsi sebral tu věc. Okay. Tak to bylo vše a uvidíme, co nás teďka bude velký chase. Požár se šíří, takže já tady hodím bohýnek, no tak bude ty. Oheň se šíří. Tady hoří celá ulice. Vetně se rozáří pár červených očí. Vetně se rozáří, každý z vyšetřovatelů v oblasti s světlem temnota si vezme dvě karty strach. Lze předojít hlavičkou. Házej hlavičky. Máš stop dost. A jo, pak si beru jednu. Okay. Vezmi si. Jo, kleptománie. Face up. Whenever you end your turn in space with another investigator, take one item and random from other. Jo, tak prostě když s někým budu na místě, tak mu se beru jeden předmět. Dobře, což tak teďka tady zatím je jenom agentovi FBI. A cháta nejprve chvíli obchází budovu a pak někoho z nich napadne rozbít okna hotelu a vhodí dovnitř pochodeň ve snaze vás vykouřit. Mm-hmm. S radostí budu vykouřen. Umístěte běžný předmět. Pochodeň. Torch? Yes. Torche. Jo. Here is torch. Mm. A asi tam bude i oheň, že jo? Předpokládala bych. Umístíte, že ten oheň? Oheň. Tady nebylo žádný okno, to tam hodili. Ty dementi pokračujou. Aha, šty kolem. Chátra na nikoho neútočí. A děťátko se hýbe o dvě místa kupředu. No. I do ty vyšetřovatel se hodí na strach, nikdo nic. Může mít. Běžím. Asi. Běž. Raz, dva, tři. Tak. Teďka buď to musíš uhasit, a nebo si vezmeš jedno zranění. Si vezmu jedno zranění a kouknu tam. No jasně. Otevřeš ty dveře. A když jsi v ohni, dveře vedou do věže činící vysoko nad ostatní budovy. Další zkoumání je možné pouze pokud vlastníte unikátní předmět, stříbrný klíč. Prozkoumat. Máme tady zvonici, což je toto. Mm-hmm. Moc pěkný. Tak. Takže si vzal si jednu, ne, vzal ještě. Nevzala nejmí něco a face down. Face down, no. OK, a můžu se hnout dovnitř? Jo, uvidíme. Na polici u schodu naleznete na hromadě dalších zašlých předmětů něco zajímavého. Umístěte běžný předmět ochranný talisman. Takže tady, to je, jak moc to jmenuje, nějaký, to bude asi...
To vůbec nevím, co to má být. Elder Ward. Elder Ward je roll one additional die while you monster, while monster is attacking you. Což je docela příjemný. To je krásný. Takže tohle. A tady máme vykřičníček. Mm-hmm. Mám? Zvonici. Mm-hmm. Na špici věže visí zavěšený na pevném trámu signální zvon. Umístěte, že tam interakce podle pokynu hry. Mm. A můžete se posunout o jedno pole. Díky. Bing. Pokračovat. A to je všechno. To teďka hraješ ty. Já hraju? Jo. Já jsem začala. Hop hop. No a asi když jsem tamhle, tak se podívám tady na loďku, že jo. Nebo... Vyleč se. No radši se vylečím. No. Použil se, jako tohle mi zůstane, ale jo. Dobře, tak použiju bandáže. Zahodím bandáže. Je to diskard, že jo. Jo. Takže na pláži leží starý člun, na který se nepodívám. Mhm. A... Fáze mýtu. Fáze mýtos. Požár se začíná nekontrolovatelně šířit. Ohně se šíří. Chodba před vámi se klikatí a táhne, kam až oko dohlédne. Je neskutečně dlouhá. Neskutečně. Každý z vyšetřovatelů v chodbě nebo zadní uličce... Si vezme dvě karty. Jsem koridor. Nikdo. Není. Já jsem na pláži. Ty seš ve zvonici. Jo. Tady bys byl ten, takže nikdo. Mm-hmm. Uf. Dobrý. Super. Chátra jednohlasně vykřikne v jazyce, kterému nerozumíte. Po chvíli se v odpovědi na zvolání zčeří voda a z moře vystoupá odporná nestvůra. Umístěte nevyspytatelného. Kam? Tamhle na molo. Quack. Aquatic, this monster can move through impassable borders that represent water. Jo, tak. A někdo z davu odhalí váš plán použít k útěku loď. Chátra se vydává k přístavišti, kde se vás chystá jednou proždy zastavit. Mm-hmm. Jeden z místních se oddělí z davu a vydá se okolo budovy v opačném směru. Mm-hmm. Umístěte žetron dítě Dagona. Mm-hmm. Tady. Dítě Hnusa Dagona. No, krása. Chátra z Innsmouth se přesouvá o dvě oblasti nahoru. Tyhle to bude jako jen tak, než si to dáme. No, neříkej hop. Vůbec takovouhle alternativu nevyslovuj, že bychom mi to jako přežili. Tak, děťátko se hýbe o dvě míst k někomu. Ne. Bude vnitřkem nebo vnějškem? No, ono to je vlastně dva, jedno. Tři. Raz, dva, tři. Ono to je jedno, dejí třeba dovnitř. Dva. Ono by to mělo efekt, že by mohla jít tudy a pak bych se jí děsil, ale už je tady stejně tenhle ten, takže se stejně budu děsit jeho. Hmm. Že on má asi podle mě větší hrůzu. Tam má děsivost 4, tam má děsivost 1. Mhm. Takže žádní vyšetřovatelé v oblasti. Nevyspytatelný se přesouvá o dvě oblasti směrem k nejbližšímu vyšetřovateli, poté zaučíme vyšetřovatele své oblasti, žádní vyšetřovatelé v oblasti nejsou. Quack. Dítě Dagona se přesouvá o dvě oblasti směrem k nejbližšímu vyšetřovateli. Počkej, to už bylo? Ne, to se jenom objevil. Jo, tohle. Dítě Dagona přijde sem, do ohně dostane jedno zranění. Spletla s dítětem kozy. Žádní vyšetřovatelé. Tak, jednotlivý vyšetřovatel se hodí na děs, takže uvidíme, co, jak mě tady vyděsí. Ale musí tady stopičku rovnou. Nevyspytatelný otevře tlamu a začne skřehotat podivnou tlumenou říkanku. I když žádné ze slov nepřipomínalo nic ze světa lidí, dokázali jste zřetelně v každé slabice rozeznat touhy, strach i nenávist nestvůry. Vezměte si dvě karty strach, lze předejít úspěšným hodem na hlavičku. Takže čtyři hlavičky, hodil jsem jeden ústen, takže si beru jednu kartu. Hmm. A mám minor šok, což nemá žádný. Jo, dobrý. Já znamená příště dvě. No. Mě jako šílenství moc nehrozí, takže já se děsu nebojím. Mm. Ty máš pro strach naděláno. Přesně tak. Takže hups, ukončit fázi. Tak. Jdeš zvonit? No samozřejmě. Takže Verča tady po jedno políčko poběhne. Mm. A uvidíme, co bude tady. V největší části věže visí velký signální zvon. No, to bude určitě těžké jako prase. Bing, bing. Zvuk zvonu se nese celou zátočinou. Po několika okamžicích si všimnete světla rybářské lodi namířeného na přístaviště. Je potřeba se urychleně přesunout do přístaviště. Odhoďte tento žeton interakce. Při
Přístaviště je tamhle to nebo tohleto? Tohle. Mhm. Ale jakože bude asi, že tady jsme nechávali to světlo. Jo. Tak a máš ještě dva pohyby. No, tak jdu zpátky do ohně asi, no. Se trošku ogrilovat zase. Asi jo. Takže dostáváš jedno zranění? Mhm. Face down. Jo. A... No, tak já asi tady zkusím... Aspoň na něj zakouzlit a já že můžu akorát odejít a zakouzlit, no, takže... Ale pak na tebe přijde tady ta kozí ženská ještě. Nevím, já se s tím můžu pohnout o jedno políčko, že? No. Takže já na tohle toho zautočím a pak se to... Jo, pak se pohneš. No, protože já tady mám buď to ten Poison Mist. Hoď tam něco. Nejlepší by bylo, kdyby si je pak z to otrávil oba dva najednou, ale... To ano. Což by se teoreticky nepovede. Až příště třeba. Takže já jdu zautočit na tohle toho, tak mi to. Tak já chci, jak se jak počteš. Jo. Co je zautočit? To, prosím tě, to je kvaky kvak tady, jo? Kvaky kvak, no. Nevyspytatelný. Nevyspytatelný a útočím kouzlem a budu útočit Poison Mist. Zatímco vaše prokletí nabývá konečné podoby, mezi prsty vám se statickým praskáním čím dál intenzivněji přeskakují záblesky energie. Hoď si knížku 2. Knížku, to mám 5 a hážu ještě o jednu kostkou navíc. Takže a potřebuji 2 úspěchy, jo? Mhm. Hele, jsou tam. Jo, jsou tam. Pokud uspějete, prastará energie vám ve formě křivolakého blesku vytryskne z rukou a najde si cestu k nestvůře, od které se odrazí na další. Škoda. Nestvůra a další v dosahu utrpí zranění ve výši síly kouzla. To je celý? Jenom jo. Síly kouzla? Nakonec, jo, jenom a síly kouzla. Nakonec kartu s kouzlem otočte. Otočíme. Máme tady... mlha se sformuje do hladového ksichtu, který loví nepřátelé. Utrpím jeden horor. Skvělý. Mm-hmm. Demence. Discard jeden clue. Dobrý. A flipnu tu kartu, takže to tady mám. Mm-hmm. Then each other monster in your space or an adjacent space. No. Fuck. A? No, to je each other, no. Each other, tak other tam není. Jiný, no. Nějak bys každý další byl z toho 2 zraní, to je škoda, tyjo. Pech. Čili then each other monster in your space or an adjacent space. Škoda, tyjo, kdyby aspoň byl tady, tak jsem tak... No, tak to mohl taky skýtat. Škoda. Bohužel. Tak ještě má dalších 5 životů. Měl 7, jo? 8. Já jsem měl 3 vlastně, vlastně. Já jdu sem. To hnusák teda dost pěkný. 1, 2, 3, 4, 5, 6, to je dobrý. Dost velký hnusák. Škoda no. No tak jo, tak to je asi všechno, že jo? Takže dej mýtos. Požár. Se šíří. Oheň se šíří. Podle rozsvícené lucerny se podaří rybářské lodi úspěšně zakotvit v přístavišti. Umístěte houseboat. Je to velká loď. Jo, to vypadá. Tohle. Mm-hmm. Špičkou dolů. Takhle, jo? Ano. U kormidla zahlédnete stát kapitána. Kapitána... Ne? Po chvíli si všimne i on vás a vaše pohledy se potkají. Raději byste si měli pospíšit. Jo, on je tady v baráčku, jo? Nebo odpluje bez vás. Umístěte, že ten osoba podle, jo, jasně. Jo, jinak je to tady tenhle ten, ale to je jedno. Ty jsi to našel? Tohle ten, no. Oho, on jsi zdal zelený. Jo, on má trošku jinou barvu. OK, nic. Takže co? Máme si pospíšit, jinak odpluje bez nás. Mhm. Naše pohledy se setkaly. Z očí do očí. Potemnělou budovou se začne nést osamělý zvuk mlhového rohu. Tato událost mýtu má dopad na každého z vyšetřovatelů. Super. Ozvěny přicházejí ze všech stran, jsou matoucí, ale s trochou štěstí se vám díky nim podaří zamaskovat váš další postup. Očičko 1. Takže já mám 4. Jako jeden potřeba. Jeden potřeba.
To jsem hodil. Nechceš hodit i za mě? Nechci. Já mám 3. A nemám žádnou, nic. Pokud uspějete, podaří se vám za zvuku rohů pokračovat, aniž byste byli slyšeni. Jo. Vezměte si, jo, pokud neuspějete, zvuk vás natolik zmate, že při svém pohybu narazíte do stěny. Myslím, něco to? Dostáváte se ochromení. Nic, takže my jsme to ten zvuk rohu přečkali. Dobrý. A nic negativního se nám nestane. Tak jo, tak potvory se hýbou. Chátra se přesouvá od dvě. Tak dál. V oblasti kmulu. Žádný vyšetřovatelé v oblasti. Tak, dítě kozy se přemísťuje o dvě. A nic. Žádný vyšetřovatelé v oblasti. Nevyspytatelný žabák se přesouvá o dvě a zaútočí ve své oblasti. Tak, taky nic. Dítě Dagona se přesouvá o dvě. Takže raz, dva, tři. Takže dostává 3 zranění. Jo. Ohni. Znamená klikej 3. Raz, dva, 3. Žádný vyšetřovatelé v oblasti. To má 12 životů, jo, kurník, šopa. No tak on tady trošku pohoří, jo. Jednotlivý vyšetřovatelé si hodí na strach způsobený nestvorou v dosahu s nejvyšší hrůzou. Žabák. Na hrůzou strašností. Tohle ty jsou mimo, to je raz, dva, jsou o 4, takže žabák. Tak mi hoď žabáka. A jo, a ty si hodíš na tohle. A já si hodím na tohle. Tak nejdřív mi dejš ty žabáka. Žabák. Provéz hod na strach. Nevyspytatelný otevře svoji tlamu a vydá ze sebe těsivý zvuk svolávající své spojence. Vezměte si jednu kartu strach umístěnou lícem dolů. Poté přesuňte všechny ostatní nestvůry v dosahu o jednu oblast směrem k vyšetřovateli, který je k původní nestvůře nejblíže. Are you kidding me? Všechny ostatní nestvůry v dosahu o jednu. V dosahu? V dosahu, ale tenhle ten child of goat. Mm-hmm. No jasně, on svolává ty svoje kamarádičky. Mm-hmm. Pokračovat a já si teda hodím na tohle. Dítě Dagona. Dítě Dagona nechává svůj hrtan nadouvat se a vypouštět za podivného kvákání. Vezměte si dvě karty strach umístěné lícem dolů, lze předejít úspěšným hodem na hlavičku. 4. Tak. Tak, já už nechci být víc incest. Dobrý. Ba. Nic. Uf. To je fakt drama. Je to drama, baby. V tom případě. Jo, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. No jako, co, já tam nemůžu dojít. Bohužel. Protože já prostě dojdu maximálně sem. Musíš tam přeskočit o tamtať, na tu loď? No. Ty nemůžeš jít sem, na loď, ne. Napříč? Ne, tam není to. Není. Tam jsou dveře? No tady nemůžeš, musíš jít tudy, že jo? Nemůžeš jít tady, podle mě. Tady máš vodu, že jo? To není pole? Ne. OK. Podle mě ne. Nebo jako... Nevím. Přeskočíš, ne, to je... To už snad skočíš, ne? Jako vypadá, jako tady... Tak to by snad bylo třeba jako ohraničený jako dvě pole, ne? Nebo jako něco jako nepřístupného, ne? A jako tak dál, počkej, jak to vypadá? Že by tady byl nějaký impossible border, že jo? No, jako možná jo? Takže... Tak budem to hrát, že jo? Jako já si... Já, je tam nějaká definovaná voda třeba, nebo něco takového, jako že... No tam je, víš to, že... Tady máš, když máš tohle, no. Tak je tady to přerušovaný, no. Což znamená, že to je jakoby neprostupný. No. Že tam jako nemůžeš projít, protože... No a tam to není. Ale tamhle to není, no. No tak asi jo, no. To já bych tam hodila šipku a plujem pryč do prdic. Vypadněme tady z toho Innsmouthu. A můžu si ještě hodit jeden poison mist? Hoď si tam poison mist. Já se tam ještě prdnu.
Tak ukáž. To doufám, že se... Ale když se tomu, když... Doufám, že se strefíš prdem a ty ho nezabiješ, mě je třeba. Nebo něco takového. Útočím kouzlem. Na tady tohle. Dávám tohle, jo? Ne. Tohle dávám. Jo, sorry, já jsem si to by dala další kouzlem. No právě, to jsem nechtěla. Proto se radši ptám. Útočíš kouzlem na toho žabáka? Na žabáka, no. Útok? Útočit kouzlem. Přikládáte dlaně k sobě a šeptem vyřknete magická slova. Knížka 2. To byla ta magická slova? Knížka 2. Knížka. Takže házím 6 kostkama, že? 6 kostkama. A... Zahoď jednu lupu. A mám tam nějaký, že když budu mít víc úspěchů, tak to? Vidíme. Pokud uspějete, po oddělení dlaní se vám z nich uvolní provaz praskající energie, která se postupně obtočí okolo vašich protivníků. Všechny nestvůry v dosahu utrpí zranění ve výši kouzla v poměru, jakým si sami určíte. Takže jenom výše kouzla. To prostě rozdělím. Whatever. A pak otočíš. Jasně, no. A tak jo, tak já mu dám 3 žabákovi. No, ten má 8. No, tak 3. 1, 2, 3, takže ještě 2 mu zbývají. Tak pojď. Gas billows from your upraised hand, blablabla, vypouštím plyny. Suffer one face down horror, nezajímá mě to. Then the monster suffers one damage. No! And each other monster suffers 2 damage. No! Nic jsem nezabil! Ok, takže tebe to dostal jednu. Takže musím dát jeden život, jo? Jo. Are you fucking kidding me? A ještě teda musím dát tady... Utočím ještě jednou. Počkej, já dám nejdřív ještě do zranění tý buchtě, ne? No, dej no. Takže mám dát pokračovat. Jo. A tady tohle. To dostává 2. Child of Go, to má 6, jo, taky to jo není úplně. Dobře, no. No. Počkej, a nechceš radši zdrát na loď? Jasně, zdrát na loď. No, a ty jdeš. Já bych šla rovnou takhle skočit napříč. 3, a pokecáš s dětkem? To můžu? Tak jo. Asi jo, ne. Snad je konec, doufám. Zkus to. Tak jo. A to se dělá jak? Počkej, to tady... Ne, tady odklikneš tohle jo. A klikni na něj. V Innsmouth není po setmění bezpečno. Musíte odplout. Jsou tu všichni? Nechci tu zůstat déle, než bude potřeba. Dostaňte nás odsud, počkejte, ještě někdo chybí. Jako no. Chybí tady agent Crane, ale na toho kašlem. Ten je v čudu, prostě. Jo, ten měl. Jako říkal kapitán, že... Ten jako má smůlu, tady prostě jsou... Že mezi ní neodplouvá, ale já teda myslím, že když vidíme tohleto, dostaňte nás na co odplouvá! Kde je agent Kevin? Bez něj nemůžeme odplout. Fuck you! Jako fakt? Takže my ještě musíme dojít za agentem, jo? To si děláte srandu. To nechceš. My jsme s ním měli pokecat, viď? S tím agentem. Ještě jednou? Asi jo, no. To jsme nemohli vědět, že? No to jsme ale v háji. To je teda pěkná zrada. To jsme pěkně v háji. To jsme pěkně v háji. No, tak... Ty blbej kapitáne, ty jsi se zbláznil, ty brdě, my tady všichni chcípnem. Ještě jednou. Dostaňte nás odsud. Ještě jednou. Ne, nechcem agenta. No, tak... Tak další kolo, no. Shit. Měl jsem ještě spražit těma prdama jednou. Fuck. Teďka. Požár? Požár, počkejte, hele, tak požár dáme sem, ať tady ten týpek to skytá ještě jednou, jo? Jo. Každou osobu a předmět ve vašem okolí najednou obklopí stříbrná záře. Tato událost mi to má dopad na každého z vyšetřovatelů, který se nachází venku. Já jsem vevnitř. Jsme. Jo. Ale já jsem venku. Gravitace jakoby neexistovala a vy se začnete vznášet k obloze. Po chvíli světlo pohasne a vy se zřítíte znovu k zemi. Každý z vyšetřovatelů si vezme jednu kartu zranění umístěnou lícem dolů. Dobře. Don't like this.
Chátra se posouvá. Chátra se posouvá. Zadupuje vše a každého, kdo se jim postaví do cesty. Máme radost. Chátra, jo, dobrý. Takže dítě kozy se hejbe o dva. Takže jde do ohně, dostává jedno zranění. Žádní vyšetřovatelé v oblasti. Nevyzpytatelný se přesouvá o dvě oblasti. Jde do ohně. No, umírá. Ten umře, dobrý. Blbec. Schoř! Jo, žábo si myslíš, že jako v ohni žábo, bude dobře, debilní. Nebo co? Opravdu chcete tuto nestouru odhodit? To teda chceme, kurňa, fix. Tomu dej tři. Raz, dva, tři. Už má jenom pět. Nezaútočí žádní vyšetřovatelé v oblasti. Jsme v dosahu s příšerou z největší hrůzostrašnosti. Ale já jsem. Ty jsi ve městě, takže ty nikoho nevidíš. A největší hrůzostrašnost má žába. Tady ten syn Dagona. Nebo co to je za... To se dá pokračovat nebo rovnou na to? Dej pokračovat? Jo. Klikni na ní. Provést ho na strach. Koutkem oka zaznamenáte podivný odlesk, jak dítě Dagona stáčí svůj pohled směrem k vám. Váš protivník poté dvakrát mrkne, jednou běžnými víčky a podruhé dalším blanitým párem. Vezměte si dvě karty strach umístěné lícem dolů. Lze předejít úspěšným hodem na hlavičku -1 všem. Uf, takže tři. Takže já si jdu taky do šílenství, najdu. Zahodím stopu a dvě to byly. Dvě? Dvě karty. Dvě. No, takže abych chtěl dva úspěchy, tak jednu zahodím a jednu si beru, protože jsem házela strach. Stopu. OK, pokračovat. A teďka to. Já fakt prostě nemůžem odplout, jo? Já umřem. To je dement. Vygumovanec. No hele, tak jako tady v podstatě jediný, co? Tak já můžu tady Children Goata, tady na ní použiju Wither. Chátráníčko. Tak dej útok magický. Zcela instinktivně začnete s vyvoláváním kouzla, jako by vám jazyk ovládal někdo jiný. Ani po zaposlouchání se do vlastního hlasu vám vyřčená slova nedávají valný význam. Knížka 2. Jo, takže mám 5+1 za tohle, že jo? Takže utratím jednu stopu, mám 2. Pokud uspějete záhadnou řeč, se vám nakonec podaří rozšifrovat natolik, abyste dokázali energii usměrnit na nestvůru, která utrpí zranění ve výši síly kouzla. To je 2, takže je mrtvej. A pak otočím. Ne, není mrtvej. 2 má 6. Ou! A nebo ještě chcípne, ona chcípne ohněm, no. Ale až za chvilku. To je pravda. Jo, akorát se kouzlo na mě vrátí. No, to je hezký. A dostanu jedno zranění. To je pěkný. Sakra. Wither. Takže tady zahodím Wither. Vem si jinej. A sakra, jsem doufal teda, že to ono. A jo, a tohle ten už na mě teďka příště dojde, viď? To je blbý. No, tak já teda asi uteču, no. Půjdu sem dovnitř, do kabinky. Do šmajchl kabinetu. A ty můžeš proběhnout, nebo ne? To je raz, dva, tři. Raz, dva. Jako teoreticky to můžeš zkusit proběhnout, no. Kdybych se vyhla chátře. A nebo ještě můžeš raz, dva, tři a schovat se tady v té boudě. A oni mě přejdou. A oni tě přejdou, no. Ale jako já si stejně myslím, že oni prostě podle mě až dojdou k té lodi, tak oni ji zlikvidujou. Takže oni nás prostě jako... To je pravda, no, oni ji chtějí zapálit, že jo.
Takže ještě jako je možná šance, že ve chvíli, kdy oni se tamhle objeví, tak on řekne OK, seru na to a pluje pryč. Kde se objeví? Na tom mole. No, že oni podle mě, víš co, oni přijdou sem a pak se dostanou sem a tu loď zničej. Myslíš, že ta aplikace to ví? No, ta aplikace přesně ví, kde ty příště jsou. No, tyhle. Jim stačí, že ví, kde je tenhle ten. No, jasně. Aspoň si to teda myslím, jo? Že oni prostě, oni tam to bylo, že oni jdou zničit tu loď. To je jenom pravda. Takže si myslím, že on prostě odpluje, že oni jakoby zlikvidují to molo a on prostě odpluje, než oni to snaží zlikvidovat. Takže on tam jakoby zatáhne. Ale to je podle mě jako jediná šance, takže... Protože ty, když půjdeš jako ty můžeš teoreticky, je to fakt jako risk, že jo? Že ty, když půjdeš 1, 2, 3, 1, 2, evade, 3, což bude těžký se jim jako vyhnout, jo. Oni mají 60 životů a no, oni mají jako brutální to. Takže ostražitost 7 mají, což je, jako, je dost těžký, no. Takže asi. A ty nemáš žádnou střelnou zbraň. Máš. Ta zůstala tady. Tady tohleta blbka tam schoří. Jo. A tenhle ten žabák, tak ten půjde 1-2, schytá 2 zranění. Dojde sem a my ho musíme příštím kole zabít. To je jako v podstatě jediný, co můžeme dělat. Mm-hmm. Jenomže já, když pokecám s agentem, tak už budu mít zase jednu akci pryč, jo? A nedoběhneš zpátky. A nedoběhnu zpátky vlastně, už. Tak tam je možný, tam je třeba možný, že ono to jako ani není to, není třeba ani akce, musím pokecat. To nemusí být třeba ani akce, že tam stačí jenom být na jeho políčku a říct, jako, že na něj kliknout a on řekne, jo, dobrý, plujem. Jo, ale já nevím, fakt nevím, takhle daleko jsem si nikdy nedostal tady v tom scénáři, takže fakt netuším. A asi se možná ani nedostanu, protože tak chvíli vykrvácím. Jo, kezký. Tak co? Já tak zůstanem tam a kašlem agenta. Já si fakt, jako, to je podle mě jediná šance. Fakt si myslím, že když prostě budeme na té lodi, tak on odpluje. Dobře. Tak nebo chceš jít zachránit agenta? Běž, hrdinko. Ne. Nechci. Bojím. Chceš něco dělat? Bojím asi se chrátit. Já nemůžu nic dělat. Já asi si můžu vyléčit nějaký tady ten... Jo, vidíš, já ti vlastně něco ukradnu, že mám tu kleptomány. Jo, tak v tom případě si nejdřív něco vyléčím, než mi to ukradneš. No, tak si vyléč ten horor, ne? Jo. Tady, když vypiješ tohle. Ten holy water. Takže vypiješ, diskárneš jeden horor a staneš se soustředěnou. Tohle, jo. Squeamish. Jo. Fajn. Focus? Ne, focus. Jo. Jseš soustředěná. Okay. Tak jo, takže... Tak doufám, že mi ukradneš nějaký. Jo, já jsem dělal, počkejte. Whenever you end your turn, with another risk, you can take one item at random from another. Jo, což jsem měl vlastně už předtím. A nemůžu skočit na zadní palubu? No, ono to mělo být, já jsem k tobě už předtím došel. Dobře, tak si to vem teď. A takže jsem tě možná mohl ukrást i tu... I tohleto. Fejer, no. Tybe. No. Tipný. Mě to můžeš ukrát zpátky. Já ti to ukrám zpátky, jen si nemyslím. Tak, oheň se šíří. Tak ho šoupnem. Můžu ho dát sem. Aby to moc chytal ještě víc, tady tohle ten blbec. A nevadí ti, že si podpaluješ palubu pod sebou, dobře? Mě to nevadí. OK. Ale třeba tomu kapitánovi konečně dojde, jakože jo, mě kurňa odplout prostě. To bohužel ta ptávka jako neví, kde je. To já vím, ale mi to vidí. A možná víš co, radši kdyby tam bylo, já nevím, třeba pokud vám hoří loď, tak nemůžete odplout, tak radši tam. Oheň se šíří. Tak. Něco vedle vás dopadlo do vody, nebo jste si aspoň první chvíli mysleli, že je to voda, protože vám do tváře chrstla temná hustá kapalina. Tato událost mýtu má dopad na vyšetřovatele, který je na pláži, doku nebo na molu. Dobrý, nejsme, jsme na lodi. Jsme na lodi a sakra chceme odplout. Žádný efekt. Je to dobrý. Chátra z Insmoutu se posouvá sem do ohýnku, takže dostává jedno zranění. Tebe zva už má jenom 58 životů. Žádní vyšetřovatele.
Dav se přiblížil až k přístavišti, kde začal ničit a zapalovat ukotvené loďky. Pokud již brzy neodplujete, propásnete svoji jedinečnou šanci, umístíte žeton oheň podle pokynů hry. To nezní moc pozitivně. Jo, tam už jsou, tady jsme měli dát oheň takhle, což je fuk. Tam už oheň je. Tam už oheň je, jo. Jo, ta se aktivuje ve ohni, takže dostává zranění a je mrtvá. Mm-hmm. Tady ten dostává dvě zranění. Hop, hop. Dobrý už den. Má jenom tři nestvůra. Žádní vyšetřovatelé se přesouvá o dvě oblasti směrem, kde už vyšetřovatelé. Jo, nic tam není. Takže se přesouvá o dvě oblasti. Tak. Jednou ty vyšetřovatelé se hodí na strach. Jsme vevnitř, takže nikoho nevidíme. Pohoda. Takže to je konec. Fáze končí. Debile, odpluj! Odpluj! Už tam není žádný molo, jako. Innsmouth není pro setmění bezpečné, musíme odplout. Jsou tu všichni, nechci zůstat. Dostaňte nás odsud. Kde je agent Craven? Vole, je v prdele, nechápeš, to je mrtvej! Agent je mrtvej! Oh my god. No tak, jdeš zabít toho blba? Zkusíš to? Umlátím ho hasičákem. Takže ty vylezeš ven k němu, to je jedna akce. Ne, no jo, to je jedno. Možná jsem tě mohla nejdřív okrást, ale to nevadí. A ty jsi měl, ty mě asi chceš okrást, viď? Hele, nechci. Já ho chci umlátit. Tak já ti to klidně můžu dát pak. Tak jo. Nejsi děle o to. Pak mi to zase ukradneš, že chci vyhrát, stejně nevyhrajem. Stejně tam umřem. Jo, tak útočíš na dítě Dagona. Útočíš těžkou zbraní? Mm. Těžká zbraň. Při jednom z útoků nestvůry se vám podařilo zachytit její končetinu. Pokoušíte se situace využít a zaútočit vaši druhou rukou. Síla. Potřebuješ dva úspěchy. A seš fokuset, což by mohlo vyjít. Dva. Tři dokonce. Pokud uspějete, podaří se vám máchnout dostatečně velkou silou, aby zbraň dopadla bolestivě na znehybněnou končetinu. Nestvůra utepí zranění vyšší síly zbraně. Pokud neuspějete, neprodří se vám zbraň dosáhnout. Dva. Jenom dva. Má jeden život, kde ten je dobrý. Uhoř živý. Takže nic. V tom případě, no tak asi, tyvole, já se nechci zabít, jako. A můžu ještě jednou útočit? Nemůžeš. Ne, já jsem vlezla z toho, jasně. Nemůžeš. Já se bojím, že se já se zabiju, že jo? Nezabíjej se. Zůstaň tady se mnou. Jako, můžu zkusit tady do něj tady píchnout tou rituální díkou, no. Takže pět, hele, on to za účel točí na mě, já mám ještě čtyři životy. Já se fakt bojím, že když použiju ten jed, nebo i tohleto, tak se mi to prostě vrátí a zabiju sám sebe. No jasně. Takže já si nedělám nic, no já tam prostě budu jak srabák. Jo, nechceš mi přijít vrátit moji... Já ti nemůžu jít, já to nemůžu jít, jo, já to nemůžu jít, protože on by na mě zautočil. Jo, nebo jako musel bych se mu vyhnout, že? Dej pokračovat. Ukončit fáze mítů. Požár začíná nekontrolovat, než šíři, oheň se šíří. Takový třeba tady, tak fuk. Kdyby tam vylezlo ještě něco z vody. A nebo... A nej ho sem, ne? No tak, tak prostě jeden, tak oheň se šíří. Něco se náhle pohnulo ve tmě. Tato událost mítu má dopad na každého vyšetřovatele, který se nachází v oblasti, že to nemůže minuta. Ne. Nikdo. Chátra z Innsmouthu se přesouvá o dvě oblasti z místu, kde se nachází Doky 2. To je podle mě tohle. Jo. Takže půjde sem. Chátra, žádní vyšetřovatele. Dav začal domlouvat samotný přístav. Máte poslední šanci na útěk. Každý z vyšetřovatelů si vezme jednu kartu strach a poté otočí dvě karty strach lícem nahoru. Wow. Takže si vezme jednu kartu strach. Já mám jenom jednu. Takže já zešílem. Sudden shock. Drop two random items. Taky. Fakt? Takže očkej, co je, tady to jsou kouzla, to nejsou itemy. Mm.
No tak, že by mi zbyl v roce 2, tak to můžu rovnou zapomenout. Tak. Jo, upustila jsem svůj hasičák a silverky. Mně tady spadly všechny důkazy. Jo, tak. Ale jsou naše jsou v kajutě. Jsou v kajutě, takže v pohodě. Tak. Tak odpojuj ty magore. A ještě otočím dvě karty. Co tady máme? Disoriented, become dazed. Děkuji, takže mi počkej, a když? Dej mi dazed. Sorry. Jsem dezorientovaný. A ještě minor shock, který nemá žádný efekt. Takže takhle, teďka tohle to odhodím. Dej mi šílenství. Tak. Jiný, prosím. Jo. Tak. Nestvůra útočí na tebe. Dítě Dagona je natolik náročný protivník, že se vám během souboje ozvalo staré zranění, otočte dvě karty zranění lícem nahoru. Become focused? To seš. Takže nic. No additional effect. Only flash one. Teďka, aby toho nebylo dost, tak se k vám nakloní ten šílenec a zakousne se do ruky. Dostanete 3 zranění, když jste měl lícem dolů. Lze předejít úspěšným chodem na sílu minus 1. Bezva jsem fokus, takže to můžu... Jo, takže zahodíš fokus a jsi v pohodě. Tak. Jednotlivý vyšetřovatel si hodí na strach. Hoď si na strach. Ano. A asi tady, jo, tyhle ty jsou, že jo, jasně. Tak uvidíme. Jestli se bojím chátry. Jestli se bojíš tady šílené chátry. Vždy jste si mysleli, že plenící chátra bude hlučně pokřikovat, vyhrožovat a klít. Tito lidé se jednoduše sunou za neznámým tichým cílem. Vezměte si 3 karty strach umístěné lícem dolů. Lze předejít úspěšným hodem na hlavičku. Pokud si vezmete 2 nebo více karet strach, tichá letargie mdlých pohledů se stane na každého a stanete se omámení. Ne, bezvadný. Že je hlavička. Jo. Tak aby mi třeba něco padlo taky někdy. Nic. Dostáváš 3? Tak jsem si úplně zešílela, že jo. Jo. Už tu mám 3. Dobře. To je znamená. A tak to je v pohodě, protože ona stejně teďka jakoby ta hra končí. Takže pokud se vezmete 2 a ještě dostaneš omámení, což je tamhle nějaký mesmerized. To má nějaký efekt, se prostě ne? Jo, stane se to. At the end of your turn. Jo, se ti něco, to. Tady máš 3 karty, se podívej, jestli tam ještě není nějaký efektíček. Tak, Verča teďka už jakoby definitivně zešílela. Ale poněvadž my jsme v podstatě jakoby máme... Ještě jsem stunet. Teďka máme v podstatě jakoby poslední kolo, aby jsme to dohráli. Takže možná to vyjde. Takže to je konec. Jo, ještě paranoidní, jeho vezme. Debile. Už. Dostaňte nás odsud. Ne. Prostě musíme počkat na agenta Krivna. Který už tam nemá nikudy přijít. Který už tam nemá nikudy přijít. Ne, takže určitě, kdyby jsi tady hodila. To má být tady pod tebou. Takhle. No tak já si vemu tady ty předměty. Zpátky. Já si myslím, že jsem možná měla i vyhodit. Tady nevím, u toho, jak jsme hráli ten sudden shock. No. Jestli, když jsem to položila zpátky. No. A měla jsem dvě face down karty otočit, tak jestli jsem to měla jakoby otočit znova, anebo jestli tohleto jakoby mám pořád v ruce, anebo jestli je to prostě můj balíček face down. No, to je tvoje, to je to zůstává. Takže jsem měla, co? No. Takže jsem měla zahodit ještě další 2. Teďka jsi to otočila? Ne, předtím, jak jsme si to lízali, že jo, tak tady je... Jo, měla, no. Jo? No, jo, tak si tam leží ještě tohle. No ale teď už je to v podstatě jedno, takže prostě já vylezu tady ven, sem, a do týpka tady použiju Wither, protože už prostě ty buď to umřeš, nebo umřu já, takže je to fuk. Zautočím na tohle blba,
nevylečit kouzlem. A ne, usmažil ho? Ne, neusmažil ho. Právě, že ne, no. Za krátkém zaříkání vám z rukou vystoupil nad hlavu svítící symbol, který se dále pokoušíte svou vůle posílit. Mám furt tu kudlu, že jo? Takže to je... Tři úspěchy stačí, pokud uspějete, symbol nakonec vybuchne magickou explozí a nespoň utrpí zranivější síly kouzla, pokud neuspějete, nic se nestalo. Takže mu dávám za dva, takže seš mrtvej náměstku. Tak a v podstatě to je všechno, já ti nemám co ukrást, ty nic nemáš. Hmm. Takže ty teďka... Jsem stunet, takže teďka, mesmerized. Co znamená stunet? Nevím, co jsem... You can... Jo, můžu dělat jenom jednu akci. Mm-hmm. Tak proveď svoji poslední akci ve hře. Tam ten je mrtvej, že jo? Tak podej pryč. Jo, ten je mrtvej. Pardon. Tak. Tak já se jdu asi oběsit. Nemůžu nic dělat, ne? Přece. No tak ty potřebuješ toho, ne? Ty potřebuješ něco, aby si splnila svoje šílenství. Dobře, no, tak ti můžu ukrást tady dva evidence. No, tak to se dělá tak, že teďka ty si vybereš, jestli mi to chceš ukrást silou, obratností nebo očíčkem. Asi nejlepší bude silou. Síla. Hmm. Takže ty házíš pěti kostkama, já hožu dvěma kostkama a za každý vlastně, co hodíš jakoby víc úspěchu, tak mi vemeš jednu kartu. Takže tři, si dala čtyři. Což já mám jenom dvě sílu, což jsem hodil jednou, takže mi ukradeš tři karty, takže si můžu vzít ty evidence ode mě. Což je mi stejně prdou, protože umřu. Neumřeš, nebo tak teďka, že jo, to. Teď mám vlastně, že kdybychom, teď je vlastně poslední kolo. Mm. Teď je, že ty... Že tam upálí ta chátra. Potvrdit. Požár se šíří. Třeba sem. Obyvatelé města zcela opíčili a zničili přístav, ještě propásli jste poslední šanci na útěk, vyšetřování nebylo dokončeno. Tak jo. Tak bohužel, on prostě neodpluje ten dement. Jo, nechá se tam upálit, i když se on zničí celý přístav ještě. No, tak to jsme to neodhadli. Tak to jsem fakt teda doufal, že prostě to bude trošku chytřejší, jo. Tak a co tam ještě dál píšou? Jo. Obyvatelé prohlédli vaše plány na útěk a obrátili svoji pozornost na přístav. Vytrhali do posledního každé prkno z mola a lodě podpálili. S odříznutím jediné únikové cesty se rozhodnete prchnout klaustrofobickými ulicemi do té hovadiny. Prostě. Ale to je hovadina, my jsme na té lodi prostě. Bohužel no. Tohle je jako trošku nepovedený v tom případě. No. Jsme se vykašlali na agenta. Já jsem, to je jedno. Tak... A nešlo by třeba zabít kapitána a odplout? Ne, to asi nešlo. Já jsem prostě jakoby doufal, že ono vždycky tam bývá, že tam máš jakoby nějaký, jakože máš dobrý konec, to znamená, že prostě všechno najdeš, splníš a pak máš prostě takový jako polovítězství, že aspoň jako přežiješ nebo něco. Což jsem doufal, že bude tohle, že prostě budeme na té lodi a jenom tady jako budeme čumět a on prostě odpluje, že jo, což by jako dávalo smysl. Ale že jsme prostě museli jít jako pro toho blbečka, no. Protože jako dost pochybuju, že by tam zůstal, když všechny prkna jsou vytrhaný, celý molo hoří. A jako on tam bude čekat, jo, až tam doplave. Ne, jako... Jo, ne, musíme počkat na agenta. Tak to je jako by v podstatě asi jediná taková... To je takový jako menší zklamání teďka, jo. No, to je jako na konci takový zklamání. To je teda jako fakt smutný. Ale tak jako... Ale jinak si myslím, že... Zase jsem jak překvapený, že jsme se vůbec dostali takhle jako daleko. Přesně, jako že jsme to vůbec přežili. Že jsme ho přivolali a... No, hold, jsme potřebovali toho, no. A že prostě, že jo, tady jsme s ním krmili a pak s náma nešel prostě, to je debil úplnej. No, tak tam hod prostě jeho musíš aktivovat, no, říct mu, hele, už je tady loď, jdeme. No, a on, jo. On neslyšel, že jsem tam zvonila na zvon jako kretén, prostě celý město to slyšelo, jenom on ne, prostě, jo, dobře, no. Zdementněl, no, tak.
Okay, no. Tak je to pořád prostě dobrá. Byl začarovaný, že jo. Ne, tak já jsem byl tady, že jo, to jsem byl já, a já jsem pak jakoby rychle utíkal pryč, jo, protože jsem utíkal před tady nějakým před tou chátrou a před tou... No tak ta chátra by byla, jo, vlastně ta chátra by byla taky odříznou cestu, že jo. No právě. Mě by tam vlastně odřízli ty dva, a to by mě tam zabili, no. Takže... Ono si neměl moc, jako, čas ještě na to se vykecávat s nějakým agentem. Právě, no. Ještě s tím, jak jsem byl zraněný, že jo. Vlastně jsem mohl, protože já jsem byl tady, že jo, a jediný, co jsem vyšel ven, a teď nevím, ponevíš, jsem nic nedělal, ne? Jo, že jsem jenom, tam si už potkal, že jo, toho žabáka. To jsem nemohl potkat toho žabáka. Ten byl tady, no vlastně ne, ty jsi s ním házel jenom na strach, že jo. No, takže já jsem v podstatě udělal hovadinu, že já jsem měl tady jít, jedno pole, pokecat s ním a jít sem. Jo. A bylo by to všechno vyřešené. No, nevíš. Jo, asi jo. Okay. Protože ty už si to tady měla, nebo ještě vlastně ne? Říct, že už máme všechny ty evidence, ale já jsem teprve... Ona ta loď tady ještě vlastně nebyla, že jo? No nebyla a já jsem běžela teprve toho, že jo, pravda, ty si to šla zvonit, no. Ale tak třeba by ho to přesvědčilo, že už máme všechny ty evidence, všechny ty důkazy a že můžeme jít. To, no to nevím, no. Že by šel jako čekat na mola. Těžko říct, no, to už jako teďka se nedovíme. No. Proklikáš scénář znova. Ale tak ono to je... To už se nedá říct, no. No jinak... Co má hustý? Oba jsme vlastně... ty jsi měla šílenství, že potřebuješ mít... Potřebuju mít dvě evidence, protože mi nikdo nevěří. Ti nikdo nevěří. No, já jsem měl nějakou hovadinu, že jsem byl pasivní. Že nemůžu jako s tebou nesouhlasit. Aha. Což ani nevím, jestli jsem splnil. Ale to je asi úplně fuk. Hlavně, že jsi nebyl němej, to by mě fakt naštvalo. Ne, tu kartu jsem dal na spodek balíku předem. Protože já jsem to zamíchala. A pak jsem si říkala úplně, sakra, to míchám. A co jsi mi vrátil? Já jsem ti vrátil, tam jsem měl něco, že nesmím být zraněnej. A když jsem zraněný, tak ji odhodím, protože nemá žádný. Jo, tak to musíš vzít jinou. Jasně. Tak to jo. Jinak, jako asi si myslím, že je to lepší ve více hráčích, než ve dvou. Minimálně aspoň třeba jako tyhle ty obrovský scénáře, že třeba nějaký ten menší, třeba ten úplně první, že jo, tak ten se asi jako ve dvou postavách dá celkem jako dobře proběhnout. Tady prostě, jak je to fakt jako už obrovská mapa, tak teď vím, že kolik jsme tady vlastně nechali žetonů, který jsme vůbec, tohle to už tady nemělo být, že jo. Ale nějak vlastně kolik tady ještě toho zůstalo, co jsme vůbec neprozkoumali, že jo. No, jako, opravdu nebyla příležitost a čas k tomu tady. Právě, jako... No, že jsme, jako, já jsem třeba podle mě promarnil třeba jedno kolo, když jsem šel tady pro tohle toho, že jo. No jasně, no, ale kolik toho tady ještě zbylo. No, jinak jsme v podstatě jakoby zkoušeli v každém kole něco dělat, že jo. Tady jsem ještě podělal tady tohleto, to kecání s tím týpkem, že jo, toho jsem měl rovnou nakopat do hlavy a ukrát mu ten klíč. Dobře, no, ale na druhou stranu už jsme vlastně díky tomu, že už jsme to jednou hráli, věděli, co máme dělat. To znamená, že jsme se prostě nezdržovali nějakým koukáním vlastně prohledáváním, koukáním z okna a dalšíma věcma, který jsme opravdu jako klidně mohli dělat, kdyby jsme neznali, co nás čeká. Pravda, no. Jakože... Takže jako bych to řekla, že to je fakt dost těžký. Je třeba ten scénář je specifický, nebo oni, že jak to vlastně jakoby řeší ta aplikace, tak ty scénáře jsou jakoby částečně jako náhodný. Jo, že u některých je dokonce vždycky ta mapa jakoby trošku jiná, nebo jako vždycky ne, prostě, že má nějakých třeba podle toho, kolik má člověk těch rozšíření, jestli má tu první edici a tak mu jakoby dělá víc variant té hry. Jo, takže třeba u toho prvního scénáře tam podle mě třeba asi 6 nebo 7 variant té mapy vůbec. Jo, takže vlastně člověk jakoby nikdy neví, jestli když projde těma dveřma, tak vyjde tamhle nebo tamhle, že jo. Jasně. Což je super. Tady ta mapa je vždycky stejná. Vždycky to vypadá prostě jako, že máš tady ten hotel, takhle tu ulici, že jo, protože ono to jako musí být, protože je to vlastně daný kvůli těm... No jasně, protože tady, tam chodí ta chátra do kolečka. Chodí tady ta chátra, což je jako mimochodem jako super mechanismus, že jo. To takže ono. To je fakt dobrý a zároveň jako fakt výborný, že jo, že vlastně když třeba nemá, když člověk nemá něco odhalený, že jo, tak prostě on jakoby
zmizí, že jo. Že ho vlastně jakoby nevidíš. A vlastně, že půjdu prostě chodit jako do kolečka. On vlastně udělá jedno celé, on vlastně udělá jakoby skoro dvě kolečka, že jo. On začne tady, udělá tady jedno, tady to zapálí, pak zapálí ten hotel, a pak když jde sem, že jo, tak to tady zlikviduje. Což je takové jako takový počítadlo, že vlastně člověk aspoň ví, vlastně kolik mu zbývá času. Jo, to je pravda. Jo, že podle toho vlastně pozná, jak moc má spěchat, že jo, podle toho, jak ta chátra je daleko. Což je docela jako pěkný. A zároveň je tam vlastně jakoby náhodný. Ale může ti to být předplatný. Jo, jasně, jo. Že tam je... Já, jako, co to je vlastně může být náhodný? No asi v podstatě akorát jedině, kde člověk najde ten klíč k té zvonici, podle mě, ne? Já nevím, jestli třeba může být i náhodný, kde potkáš toho agenta. Já si myslím, že ne, že ten agent je vždycky tady. Je vždycky tady, pak přejde sem. A ty jsi to hrál teďka po třetí, jo? Já jsem to hrál dvakrát s tebou. A pak jsem, poněvadž jako z začátku tohle ten scénář byl zabugovaný, když to vyšlo. Že prostě se spoustu lidem stávalo, že to hráli 2 hodiny a před koncem jim to spadlo. Jo, jsem jako vždycky, když jako vyšel nějaký update na tu aplikaci, tak jsem ten scénář prostě jenom proklikal, abych se jako věděl, jestli prostě se to stane nebo ne. Jo. Jestli už se to dá hrát, jo. Takže jsem vlastně jako trošku jsem věděl, co v tom scénáři je, ale jako nikdy jsem ho jako reálně nehrál, jo. Ono prostě jako tu aplikace se dá podvádět, že prostě se dá jako, že si ji zapnete a prostě si otevřete celou mapu a jako se na to podíváš a tak, no, takže to jako ta aplikace v tom jako člověku nějak nebrání, no. Ale to samotné hraní už je pak samozřejmě trošku jiný, no. Když prostě tak člověk má fakt jenom ty 2 akce, že jo. Když prostě někam dojde, udělá nějakou pitomost a... To se mu nepodaří a... To se mu nepodaří a je to úplně zbytečný, no. To se mě zajímalo, od čeho byl ten klíč, co jsem našel tady v tom puzzle boxu. Jestli to bylo jo, ten svazek klíčů, já si myslím, že to bylo od tady a že tam byla nějaká super zbraň. Asi tam byla nějaká puška nebo něco, no. To by docela jako přínosný. Na druhou stranu. Ale jako fakt ten konec mě trošku zklamal, no. Že jsem si říkal, že to bude trošku vychytanější, no. že to nechá jako tu, jako aspoň nějakou jako inteligenci, že jo, toho kapitána, že jo. Že prostě když vidí, že to tam hoří. A nebo aspoň jako, že samozřejmě ona ta aplikace jakoby neví, kde my jsme, že jo. Takže ona jako netuší, že prostě my jsme už tady 3 kola tady smrděli na té lodi a ukecávali toho idiota a odpluje, že jo. Ne, musíte počkat na agenta. Ale bylo tam něco jako, že pospěšte si nebo odpluju bez vás, že jo. Takže on by teoreticky prostě i bez toho... No a to jsme vlastně taky o tom, jako že jo. Na to jsme došli na tu myšlenku, že jo, že prostě on nějak odpluje, že jo. Že snad odpluje, no. Což v podstatě jako on jako odplul, ale ta aplikace neví, že jsme na té lodi taky, no. No. Takže to takový blbý. Takže vlastně jsme teoreticky si zachránili možná to šosk. Jo, tak jako můžeme si říct, že jsme takový sami za sebe, že jsme jako vítězové, ta aplikace si to sice nemyslí, ale tak přece jen ty jsi zešílela, že jo, jako totál, ty už se tam slintáš na zemi, že jo. A mě taky jako chyběl kousek, abych tady vykrvácel. Jo. Tady jsem si mohla přečíst, co bys... Jo. Move 2 spaces away from another random investigator. To by si tě přesně hodilo teďka, no. To jo, no. Takže bys tam běžela do ohně. Čau! Čau, já dobrý. Já nepotřebuju odplout, tady se jdu se ohřát tady, tyhle hořícím loďkám. Mezi dav, tyjo. To jo. Smoutěný. No, ano. Tak to je asi vše, co? Přátelé. To jsme dopadli. Ale jo, tak jako... Čekal jsem, že prostě někdo z nás umře už někde dřív, že jo. Mělo to jako šťávu, takže dobrý. Ale že nám předtím tam vylezli 2 žabáci. Předtím nám vylezli 2 žabáci, to je pravda, no. A tentokrát jsme tam zase měli tady. Ale protože ono to taky bylo, takže... Co, spolu, gul, child, gul.
Jo, to je vlastně ještě taky jedna věc, že jak jsme tam měli toho maniaka a tady to dítě, dítě kozy, že, tak to je z toho důvodu, že máme vlastně tu první edici hry, že, takže je tam pak vlastně nějaká variabilita jakoby různých, jo, v těch potvorách, různých tam monster, což je jako docela příjemný, že to... prostě člověk nekosí furt to samý. Je tam jako jediný, co je trošku jako, je to vlastně v podstatě jedno, že pak tam má, je to jakoby česko-anglický. Já teda v podstatě tu češtinu jsem tam také dal stejně jenom jako kvůli tady tomu videu, která jako zatím je ta čeština jako dost bídná, ale tak jako má to být až za pár měsíců, tak snad to ještě trošku do opravy. Jediný, co je teda jako, že ten překlad, já nevím, jako... Třeba do opravy překlad, jako... No to, tak to nemůžou, že? To už... To už je daný, jo. Ta hra už se prostě musí vyrábět, že jo, takže to, jo. To, že jako Deep One je nevyzpytatelný, což je prostě fakt jako příšerný, tak to už asi jako se nikdo nezmění, no. Ale tam jako v té aplikaci jsou nějaký překlepy, že jo, a takovýhle věci, takže to je jako takový blbý. Tak díky za pozornost, snad se vám to aspoň trošku líbilo, přežili jste ty skoro přes 2 hodiny, co jsme natáčeli. A možná to ještě trošku postříhám, tak snad to možná bude méně než 2 hodiny. Jo, moje hádanky tam zabrali 30 minut. Jo, tak ty hádanky, vůbec nevíte, o čem se tady právě bavíme, protože to jsem vystřih. To trvalo asi tak 1 vteřinu, Verčino, přemýšlení ve videu. Samozřejmě. Tak jo. Tak jo, tak se mějte, díky za pozornost. Čau. Čau.